Příjemný dobrý večer. I dnes pokračuje série předvolebních debat, tedy debat před těmi letošními nadcházejícími volbami do Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. I dnes uvidíte a hlavně uslyšíte názory zástupců 10 politických stran a hnutí, 10 politických subjektů kandidujících v letošních volbách, 10 subjektů, které mají nejvyšší volební potenciál. Dnešním tématem je kultura. Dovolte mi, abych na úvod jako obvykle představil hosty, kteří přišli do studia České televize. Jako první představím, protože představuji podle abecedy, kandidátku strany Zelených v hlavním městě Praze, Milenu Bartlovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Dále vítám kandidáta, respektive lídra zlínské kandidátky Občanské demokratické strany, kterým je Stanislav Blaha. Vítám vás. Hezký večer. Moravskoslezskou kandidátní listinu Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové vede Pavla Golasovská. Vítejte. Krásný večer. Lídrem olomoucké kandidátky TOP 09 je Aleš Jakubec. Také vás vítám. Příjemný páteční večer. Kandidát na listině v Praze za Starosty a nezávislé je další host. Je to Jan Lacina. Vítám vás. Dobrý večer, pane Železný, i všem u televizních obrazovek. Lídrem kandidátní listiny ve Zlínském kraji České pirátské strany je Giuseppe Majelo. Vítejte. Dobrý večer. Kandidátem ANO 2011 v kraji Karlovarském je Roman Procházka. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Dále je zde lídr kandidátky v Jihočeském kraji, tedy kandidátky Svobody a přímé demokracie Tomio Okamura Miloslav Rozner. Vítejte ve studiu. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Je zde kandidátka Komunistické strany Čech a Moravy v kraji Karlovarském, Eva Valientová. Dobrý večer. Dobrý večer všem divákům. A konečně opět ten dnes nejzastoupenější kraj Karlovarský a na tamní kandidátce České strany sociálně demokratické je číslem 1 Markéta Wernerová. Vítám vás. Krásný dobrý večer. Pojďme si na úvod, jako obvykle při těchto debatách, připomenout aktuální témata, tedy témata posledních let, témata, o kterých se v souvislosti s kulturou nejvíc mluvilo. Stát začal vracet církvím majetek, zabavený za komunistického režimu. Jde o tisíce nemovitostí v hodnotě 75 miliard korun. Soudy ale řeší stovky sporů. Prodloužila se také ochrana autorských práv z 50 na 70 let. Poplatky autorským svazům se mohou nově zvyšovat pouze o inflaci. Zahraniční filmaři dostávají investiční pobídky podle nových pravidel. Státní fond kinematografie ročně rozdělí na české filmy 200 milionů korun. Vládě se ale nepodařilo prosadit nová pravidla ochrany památek. Experti kritizovali zejména malé ambice v péči o historická města. Dámy a pánové, jako obvykle začínáme aktuální otázkou. Včera byl den svatého Václava, tedy den české státnosti, státní svátek, takže za taková mezi otázka, jak jste si ho připomněli, ale spíš by mě zajímalo, zda souhlasíte s tezí arcibiskupa Dominika Duky, že cituji, nadcházející volby pomohou prosadit umlčovanou většinu, nebo jak tomuto výroku rozumíte? Začnu, paní Bartlová, u vás. Strana Zelených si připomněla ten den české státnosti, svátek svatého Václava, především tím, že se přihlásila k evropským hodnotám, takže jsme se naši zástupci zúčastnili demonstrace v Praze na téma jaksi naší podpory Evropské unii. Co se týče toho citátu pana kardinála z jeho kázání, tak patrně předpokládám, že se mu asi neudělalo dobře nebo něco takového, protože je zcela nesrozumitelný. Jak to myslíte, že je nesrozumitelný? Ten citát? Ano, většina utlačovaná menšinou, to nedává smysl. Děkuji vám za váš názor. Jak tomu rozumí kandidátka ČSSD Markéta Wernerová? Ještě jednou dobrý večer. Tak my jsme si svátek svatého Václava připomněli také v ulicích, také mezi lidmi, protože si myslím, že to je významný svátek a jsem ráda, že ho můžeme ctít. Přiznám se, že mám naprosto stejný názor jako kolegyně. Já si úplně nejsem jistá, co tím pan kardinál chtěl říci. Myslím si, že by stálo za to víc to rozvést. Dobře, ale pana Cipsku tady není, takže to nerozvede, ale děkuji za váš názor. Pane Blaho, ODS a svátek svatého Václava, vy a výrok pana arcibiskupa Duky. Tak já samozřejmě skutečně taktéž tento svátek vnímám jako jeden z těch významnějších svátků. Já jsem to ale udělal včera trošku jinak, protože mezi lidmi jsme teď v průběhu volební kampaně prakticky každý den, takže já jsem tento svátek tentokrát věnoval rodině. Co se týče výroku pana arcibiskupa, můžeme se samozřejmě
domnívat a domýšlet, co tím myslel, ale z mé strany o výsledku voleb zdaleka není rozhodnuto a záleží na voličích, na čí stranu se nakonec přikloní. Takže já si myslím, že rozhodně nemusí být ta jeho vize naplněna. Dobře. Pojďme k názoru Komunistické strany Čech a Moravy na tento svátek a váš, paní Valientová, na ta včerejší slova pražského arcibiskupa. Tak když se vyjádřím k svátku, rozhodně ctíme historii a myslíme si, že to má svůj význam i pro budoucnosti poselství vlastně svatého Václava. A co se mě osobně týče, já jsem si ho připomněla už v sobotu v Mariánských lázních na svatováclavský pouti. Včera jsem ho taky trávila s rodinou. A co se týká výroku pana kardinála Duka, asi se tady všichni shodneme, že trošičku je nesrozumitelný a tím, že ho pan kardinál nerozved, tak těžko se dohadovat, co zatím myslel. Nebo. Zatím je tu taková většinově průřezová shoda nad tím, že slovům pana arcibiskupa Duky nebylo možná tak úplně porozuměno v politických kruzích. Je to zajímavé to slyšet. Dobře, děkuji vám za váš názor. Pavla Golasovská za KDU-ČSL. Předpokládám, že svátek svatého Václava a slova nejvyššího představitele římskokatolické církve ve vaší straně, která tradičně bývá spojována s těmito hodnotami, s hodnotami církve a vůbec církví, asi rezonovala, předpokládám. Tak KDU-ČSL tradičně slaví svátek svatého Václava, jednak samozřejmě účastí na mších svatých v kostelích, taky samozřejmě na náměstích. Já osobně jsem svátek svatého Václava strávila se svou rodinou, protože mám 4měsíčního vnuka Václava, takže to bylo taky symbolické pro naši rodinu. A co se týká toho výroku pana kardinála, tak mi to přijde, že pro mě je teda trošku vytržený z kontextu a musela bych vědět, v jaké souvislosti tohle řekl. No já myslím, že všechna média to citovala, protože ta věta opravdu zazněla a zazněla tak, že asi řadu lidí překvapila, proto neříkám pozitivně nebo negativně, ale překvapila, proto se na to také ptáme, takže blížší komentář k tomu nemáte. Nemám. Dobrá. Pane Roznere, SPD a tento svátek české státnosti, jak vnímáte, a samozřejmě ještě poprosím i vás o komentář k tomu, co včera řekl Dominik Duka. Tak my teď v současné době SPD je pravidelně na kampani. I včerejší den jsme tvořili v kampani a k výroku jako spousta tady mých kolegů se přidávám k tomu smyslu, že netuším, jak to přesně pan Duka myslel. Čili nechcete to nějak blíže komentovat? Prozatím ne. Dobře. Pojďme tedy dál, pojďme k názoru TOP 09 na ten svátek, pane Jakubče, a na ta slova. Doufám, že se dozvím. Já stále se snažíte to nekomentovat, to, co říkal pan arcibiskup. Nechci vás do něčeho nutit, ale docela mě zajímalo, jestli někdo třeba řekne, ano, porozuměl jsem tomu tak nebo onak, ale nenutím vás k ničemu. Já se pokusím ta slova interpretovat tak, jak vnímám já, ale nejdříve my jsme strávili tento svátek na jedné z našich cyklovýjížděk. Jezdíme po našem kraji, momentálně jsme byli Mohelnice v Lošticích nad Varuškové zmrzlině a snažíme se zde komunikovat s lidmi a vysvětlovat náš program. V Lošticích se vyrábí tvarušková zmrzlina. Je to tvarušková zmrzlina z tvarušku a je to zajímavé. To je chutná. Zajímavě. Ale cestovní ruch teď nechme, prosím, stranu, když do té kultury svým způsobem také patří. Dobře, a teď ten výrok pana arcibiskupa Duky, prosím. Já tomu rozumím tím způsobem, že ta většina není umlčována násilně, ale umlčuje se sama. Je to ten nezájem o společenské dění. Vemte si, že dodnes asi 50% voličů není rozhodnuto, jak bude volit. A pro TOP 09 je ten společenský život velice důležitým, aby chceme posílit právě i tím zapojením občanů do kulturního života, do kulturního dění. Děkuju. Pane Procházko, hnutí ANO a 28. nikoli v říjen, ale 28. září a ta včerejší slova nejvyššího českého církevního hodnostáře. Prosím vás o komentář. Tak samozřejmě bereme ho jako jeden z nejvýznamnějších svátků naší země. Je velice důležitý. A co se týká mé osoby, no tak já mám velice rád rodinný život a proto jsem ho včera strávil v kruhu rodinném. Teď je pravda, že moc toho času pro rodinu nemám. A co se týká toho citátu, přiznám se stejně jako kolegové, že bych ho nechtěl komentovat, protože jsem ho také úplně přesně nepochopil. Já si myslím, že volby rozhodnou voliči a to bude ta většina, takže ta rozhodně nebude umlčená. Pane Lacino, Starostové a nezávislí se k 28. září stavějí jak a k včerejšímu výroku kardinála Duky jak? Děkuju.
Já tím, že řídím kampaň v Praze, tak jsem si říkal, že to je taková ideální příležitost, aby mi dali všichni svátek včera. A vyjel jsem se podívat do Prahy, do centra, a tam jsem zjistil, že nebýt tramvají, tak my vlastně v tom městě ani nepoznáme, že nějaký státní svátek je. A není problém, promiňte, v tom, že vám toho skáču, že těch státních svátků máme opravdu hodně. Dokonce to někdy pleteme, říkáme, že Velký pátek je státní svátek, ale je to takzvaně ostatní svátek, ale těch státních svátků i tak máme. Máme hodně, máme dva v červenci, jeden v květnu, jeden v lednu, jeden v září, jeden v říjnu, jeden v listopadu. Není to možná tím? Tak jestli jich máme hodně, to nevím, ale vím, že jich máme méně než v Německu. Takže já bych řekl, že bych klidně mohlo být i více. Možná ten problém v tom, že je vylidněné to město, je, že větší obchody musí být zavřené povinně. To nebylo třeba tím. Já bych se možná ještě vrátil k tomu postřehu z té Prahy. Tak my máme takovou zkušenost z mého dospívání, že byli ty domovní důvěrníci a my jsme museli všichni povinně vyvěšovat ty vlajky, obvykle českou a taky někdy sovětskou. Tentokrát na těch domech není vyvěšeno vůbec nic, takže já jako děkuji pražskému dopravnímu podniku, že alespoň on nám připomněl, že nějaký státní svátek je. Kdysi po revoluci na těch tramvajích jezdili vlevo česká a vpravo pražská vlajka, žluto-červená, pamatuju. Dneska jsou tam dvě české. No. Tak to je asi věc každého podniku, jak si to pojme. Ale ještě k panu arcibiskupu Dukovi, abyste mi neutekl z toho tématu. Nikam neutíkám, já mám rád metafory. Myslím, že jsem tomu výroku porozuměl a jestli jsem mu správně porozuměl, tak mě z něj zamrazilo a chci říct, že mu spíš vlastně rozumět nechci. Děkuji vám za odpověď. Poslední do této úvodní ankety je zástupce strany pirátské, pan Majlo, takže prosím nejprve 28. září jako Den české státnosti. Pro mě je velmi důležitý termín, protože já jsem tady, protože kdysi jsem napsal v Itálii svoji diplomovou práci o formování českého státu a samozřejmě měl jsem kapitulu o svatu Václavovi, takže pro mě byl opravdu včera důležitý svátek. Takže je to vaše oblíbená historická, tedy ano, historická ano. Postava, ano? Ano, ano. Jedno jsem byl trochu překvapený, že prostě jako počítali datum úmrtí svatého Václava 935, když my jsme studovali také 929, prostě to je velký spor, který se táhlo dlouho v české historiografii. Nicméně já jsem měl radost, skutečně jsem měl velkou radost a jsem slavil ve Zlíně, na náměstí míru ve Zlíně a chtěl bych poděkovat všichni, kteří nás prostě přišli k našemu autobusu, pirátskému autobusu. To bylo opravdu hezký den. Měli jsme také šestý krásný počasí. A názor na názor pana arcibiskupa Duky? Tak to já si to interpretuju trochu jako změna. A je to pravda, protože když je nějaká věta, která se nedá rozumět, prostě jako člověk musí se dívat trochu. A pan Lacina říkal, že ji rozuměl docela dobře, tak... Já jsem to vnímal jako změna. Dobře. Jestli doufám, že bude, mimo jiné. Dobrá. Děkuji vám za úvodní odpovědi a ještě jako obvykle na úvod každé této předvolební debaty vás, dámy a pánové, požádám o to, abyste definovali alespoň ve stručnosti svoje priority v oblasti nebo v oblastech, o které, respektive o kterých tady dneska večer budeme mluvit. Když se řekne kultura, tak to samozřejmě může být opět velmi široké. Může být politická kultura, může být kultura stolování, ale asi víme, jak je to míněno. Tedy v oblasti kultury, řízení kultury, ministerstva kultury. Pokud by se třeba vaše politická strana měla podílet na řízení ministerstva kultury, co by bylo tou hlavní prioritou? Začnu u paní Wernerové. Tak hlavní priorita jsou regiony a práce v regionech. A další záležitost, na kterou bereme ohled a která je pro nás obrovsky důležitá, je zachování veřejnoprávních médií a zabránit zestátnění médií. Další záležitostí, která je pro nás klíčovou, je lepší dostupnost kultury pro větší počet občanů a trochu ji přiblížit. Takže jakou kulturu teď, jestli vám do toho mohu vstoupit, jakou konkrétní kulturu byste chtěli přibližovat občanům, pokud to mohu takto interpretovat? Kterou? Protože jedna věc je Národní divadlo a druhá věc je, řekněme, regionální galerie. Tak co by mělo být blíž? Tak především ty paměťové instituce, to jsou především muzea, hrady, zámky v regionech, protože ta dostupnost je mnohdy složitá a v našem programu je to, aby se dostalo k většímu množství lidí a především, aby si zvláště děti pamatovali to, kde byly a základní historické údaje. To si myslím, že je velice důležité. A je to o penězích, je to o finančních prostředcích a tím přesmičkou půjdu na platy v kultuře, protože tam jsou pořád poddimenzované, jsou nízké, takže
Na tohle se chceme určitě zaměřit. I některé ty body z toho, co jste teď tady naznačovala, budou během té diskuse dnešní více rozebrány, takže nebojte se, dostaneme se k ním. Paní Valientová, priority komunistické strany v oblasti kultury, prosím. V podstatě, jako už tady zaznělo, ale v první řadě jde o peníze. To znamená, pro nás je prioritní, aby jsme v rámci státního rozpočtu dosáhli většího podílu, a to minimálně 1%, bez církevních restitucí. To znamená čistý 1% pro kulturu. To je taková základní priorita, od který se pak by mělo odvíjet to další. Lepší dostupnost kultury pro širší tu veřejnost. Vás se zeptám, jakého typu kultury? To, aby měli lidé možnost i z vzdálenějších míst dojet třeba do nějakého velkého centra, řekněme, ani ne, do tak jako spíš, divadla, aby byly vytvořeny takové podmínky třeba prostřednictvím dotací nebo různých projektů ministerstva, aby právě mohla kultura být nastartovaná i v těch regionech. Vedle toho, aby bylo nastartovaný daleko lepší možnost přístupu mládeže, dětí, už malých dětí od školky, aby měli šanci vstupu do těch kulturních zařízení, nejen těch paměťových institucí. Šanci vstupu, já mám pocit, že šanci mají a většinou neplatí malé děti. Tak já to myslím, takhle je to odvislý od rodičů. Já jsem myslela, my třeba v Karlovarském kraji máme projekt, kdy poskytujeme nabídku školkám v malých obcích, ne těch větších, kde ty možnosti těch měst jsou, ale těch malých, tak aby se ty děti z těch malých obcí dostaly do toho divadla, do toho muzea, aby to prostředí zažili, aby pouze za nima to divadlo do těch jejich tělocvičen nejezdilo. Děkuji vám. Poprosím pana Roznera za SPD, aby také definoval, nebo pokusil se definovat základní teze priorit v kultuře vaší strany. Tak já za sebe asi řeknu tolik, že já si myslím, že kultura velice, velice upadá, protože když si vezmu, já v kultuře se pohybuju přes 20 let a vemu to tak, že se dříve dělalo spoustu akcí, spoustu se pořádalo akcí, dneska to velice upadá. Kultura je prakticky... Není to spíš naopak, že třeba na těch malých obcích, na venkově, víceméně své pomocí si lidé dělají různé koncerty kapel, různá, já nevím, grilování a takovéhle věci. Taková ta pospolitost, není toho naopak víc? Já když přijdu kamkoliv do regionu, tak vždycky se tam něco děje někde. No určitě možná s vámi jakoby tak úplně nesouhlasím. Protože... Ne, já to neberu jako, že bych si vám dovolil oponovat, ne, ale ne. Mám ten pocit, že když člověk někam přijede, tak vždycky v té vesnici minimálně je velký plakát, že v neděli se tam něco bude konat. Tak já vám řeknu, že v těch 90. letech toho bylo poměrně víc. A mluvím, jak říkám, ze své vlastní zkušenosti. Takže... Dobrá. Pane Procházko, priority hnutí ANO 2011 pro kulturu? Tak já si dovolím trošku nesouhlasit s kolegou, protože já si na rozdíl od něj myslím, že kultura neupadá. Naopak, já si myslím, že kultura je velkým ekonomickým odvětvím, které se neobyčejně rozrůstá a nabývá na síle a že už dokonce možná některý průmysl jakoby předstihuje, že to možná je daleko větší odvětví, než si možná myslíme a tohle to určitě není správná informace. Nebo to, jakou kulturu přesně třeba vy myslíte. Jo, já teď myslel hlavně třeba nějaké kulturní akce a tak dále, jo? Jestli vy myslíte třeba... Já si naopak myslím, že i těch kulturních akcí je docela dost a právě i v těch regionech. A já osobně taky dělám v kultuře a musím si hodně vybírat, kam vůbec pojedu, protože těch akcí je tolik, že kolikrát nevím, kam bych vůbec mohl jet. Nicméně vrátím se k našemu programu nebo k tomu, co je pro nás jako priorita. Vzhledem k tomu, že si skutečně myslíme, že to umění je, nebo kultura je velkou ekonomickou silou s velkým přesahem do jiných oborů, jako je doprava, cestovní ruch, třeba i stavebnictví, tak si myslíme, že tu kulturu je třeba pořádně financovat a proto si myslíme, že na kulturu by mělo jít 1,5% výdajů státního rozpočtu
A to bez započtení právě výdajů na církve a na filmové povídky. Nebojte, k těm číslům se dostaneme, máme je připravena ze všech vašich programů. Pokud někdo samozřejmě z vás hovoří o číslech, máme to připraveno. Ale zároveň s tím samozřejmě se musíme postarat o zaměstnance v té kultuře, kde si také myslíme, že by měli být adekvátně ohodnoceni. Taky si myslíme, že by to měl být asi přibližně 1,5 násobek toho stávajícího stavu. Nicméně myslíme si, že by z ministerstva se měly odebrat vlastně církve, měly by se převést na ministerstvo financí, protože přes kulturu ty peníze pouze protékají a naopak na ministerstvo kultury by se měly převést cestovní ruch. Zeptám se na priority Pirátů v oblasti kultury. Prosím, pane Majo. My máme jasnou vizi. Piráty. My si myslíme, že samozřejmě kultura je podfinancována, ale nechceme mít ty klasická slova, že říkáme, že je podfinancována a nemáme recept. My si myslíme, že přes daňové asignace můžeme skutečně přidat aspoň 1 miliard do rozpočtu kultury, který odpovídá, jestli nepočítáme církevní restituce a filmové pobytky, znamená de facto víc než 10%. A navíc jako dává možnost občanům, aby oni si vybrali, kam směrovat ty peníze. Dobře, tím pádem byste museli ještě vymyslet, jak ty občany motivovat. Jenom nějakými daňovými úlevami? A myslíte, že se strhne lavina toho, že lidé začnou si říkat, a teď já budu mecenáš této galerie nebo tohoto divadla? Recept, že by takhle fungoval? Funguje u jiných zemí a funguje skvěle, protože lidi velmi rádi, jako přispívají, oni samozřejmě by šetřili zdaně. Samozřejmě státní rozpočet by byl o 1 miliardu mín, respektive od občanů, ale pro velký státní rozpočet 1 miliard prostě jako není velká suma, když naopak pro ministerstvo kultury je to 10% navíc a navíc jako dává občanům prostě jako možnost, kam směrovat ty peníze. To je úplně v duchu naše pirátské filozofie a my za to stojíme. Děkuji za odpověď. Pane Lacino, Starostové a nezávislí a kultura, jak to jde dohromady? Tak já jsem tušil, že než na mě dojde slovo, že už bude kultura zachráněná, takže bychom teď možná mohli skoro zhasnout tady domů, ale ještě nás tady asi hodina a půl čeká. Mluví se potom o tom 1% na kulturu a ono je to 1% jako je ty, jo. Oni všichni o něm mluví, ale nikdo ho nikdy neviděl. Pan ministr Herman nám ho slibuje už na příští rok, ale dneska tady dokonce není pan ministr kultury Herman, což je pro mě teda musím říct velké překvapení. A když bych vám odpověděl na ty priority, velmi jednoduché, srozumitelné, transparentní a spravedlivé financování kultury na ose stát, kraje, obce, pro nás také městské části a samozřejmě navýšení rozpočtu o to, co se dneska dává církvím, čili zhruba o 3,5 miliardy korun, aby to 1% bylo opravdu 1%. Tak to bych řekl, že je takový základ a potom samozřejmě to druhé velké téma je zvýšení platů zaměstnancům v kultuře, které jsou skandálně nízké. Jenom k tomu, co jste říkal, dodávám, že je vždy věcí vašich politických stran a hnutí, koho vyšlou do této debaty, takže pokud se KDU-ČSL rozhodla vyslat paní Golasovskou, tak je to čistě v gesci KDU-ČSL. Ale děkuji za vaši odpověď. Jenom pro diváky na vysvětlenou. Pane Jakubče, prosím i vás o vyjádření na téma TOP 09 a priority v oblasti kultury. Já myslím, že by se tu s kolegy a s kolegyněmi na spoustě věcí zhodl, ale co určitě pro nás prioritní je definovat, co vlastně kultura v našich zemích je a definovat naše kulturní hodnoty. Čili pro mě souhlasíte s tím, že je to docela široký pojem, který by možná stálo za to trošku zúžit i v tom, jak by se stát měl nebo o co by se stát měl zajímat? Určitě ano, nevím, jestli zúžit, ale přesně definovat, co pro nás ta kultura znamená a jaké jsou naše kulturní hodnoty. Hlavně v této době je skutečně potřeba vést zejména mladé lidi k těmto kulturním hodnotám a stavět na nich. My jsme se snažili v poslanecké sněmovně dostat do preambule školského zákona výchovu ke kultuře a její pochopení, což se nám bohužel nepodařilo, takže věřím, že tady je pořád pole ještě otevřené. Co taky další věcí určitě je přivést ke kultuře mládež, ale k tomu už jsem tady mluvil a v neposlední řadě je to svoboda slova. My chceme podpořit skutečně jednotlivé rady, veřejnoprávní média a chceme třeba, aby rady České televize či Českého rozhlasu nebyly nominovány jenom politicky, ale aby třeba polovinu nominovali zástupci církví, organizací, akademické obce. Na závěr dnešního pořadu se i k tomuto tématu dostaneme, ale když jste zmínil tu svobodu slova, možná to trošku vytrhnu z kontextu, omlouvám se, ale máte obecně pocit, že je teď v Česku ohrožena? Já věřím, že tak, jak se tomu staví Česká televize, zatím ne, ale u některých... Tak jsem to nemyslel, já to myslím soukromí... obecně, proto říkám, že to záměrně trošku vytrhuji z toho kontextu, proto to stavím obecně tu otázku. Ano, jsem o tom přesvědčen. Děkuji. Paní Golasovská za KDU-ČSL a poprosím i vás o definici priorit vaší politické strany v oblasti kultury.
Takže tady toho zaznělo již spoustu. Já bych chtěla říct, že jsem velmi ráda, že naše kultura už není popelkou. Chtěla bych to dokázat na číslech, protože tady padala nějaká čísla. A chtěla bych říct, že v roce 2013 jsme měli na kulturu necelých 9 miliard a od roku 2013 za 4 roky do roku 2017 je teďkom rozpočet na kulturu téměř 13 miliard korun. Došlo taky k navýšení platů u zaměstnanců kultury o 35%. Přesto si ale oni stěžují, že je to málo a zaznívá to tady od vašich protikandidátů, že by to mohlo nebo mělo být víc. Ano, jenom bych chtěla říct, že opravdu za těch 20 let ty platy byly hodně poddimenzované a nejde to zvýšení platu udělat skokově, takže určitě ministerstvo kultury má v plánu, že vlastně i v tom zvyšování bude pokračovat, určitě i v navyšování vlastně toho finančního balíku na kulturu. A ještě bych chtěla říct, co se týká vlastně kultury obecně, tak my jsme pro posílení statusu zemských divadel, protože samozřejmě my máme Česko, ale nesmíme zapomínat na to, že máme taky zemi Moravskou a Slezskou. Já jsem teda přímo ze Slezska, jsem z Moravsko-Slezského kraje a vlastně ten kraj je svůj už tím, že za prvé jsme daleko od Prahy. Zrovna včera, pokud vím, slavilo divadlo Antonína Dvořáka v Ostravě své velké výročí, takže a my jsme o tom vysílali dokonce i v Událostech, ano, takže ano. Ani na centrální úrovni se nezapomíná, ani na regionální divadla. Ano. A tak jsme samozřejmě rádi, nicméně bychom chtěli určitě posílit prestiž vlastně moravských divadel a slezských taky. Ano. A nejenom teda prestiž, ale teda i finančně, aby byly dotovány. Protože Národní divadlo je samozřejmě naše zlatá kaplička, ale i v těchto regionech žijí lidé, kteří mají právo na kulturu. Když jste mluvila o té Popelce, tak mi napadá, že ten slavný film o Popelce byl také nedávno zrestaurován z státního fondu kinematografie. Jen jste říkala, že kultura už není popelkou. Pane Blaho, priority Občanské demokratické strany v oblasti kultury, prosím, vaše vyjádření. Tak já v úvodu taky musím říct, že jsem zklamán z nepřítomnosti pana ministra kultury, když samozřejmě kolegyně ji samozřejmě zdatně nahradí, ale měl jsem připravený sám pár dotazů. Nebudu opakovat, co tady zaznělo, ale pokud se na to dívám jako starosta okresního města, tak myslím si, a v programu ODS to je, že je potřeba stanovit jasná pravidla pro financování staveb městských památkových zónách a rezervacích. Myslím si, že je potřeba taky to, co trápí spoustu měst, která zřizují svá místní divadla, je potřeba zákon o veřejnoprávních institucích v kultuře, který chybí, byl v programovém prohlášení vlády a prostě stejně tak, jak památkový zákon spadl pod stůl, v podstatě se ani nedostal do poslanecké sněmovny. Dále bychom rádi taktéž stabilizovali kulturu prostřednictvím dlouhodobě stanoveného příspěvku kulturním institucím až teda do výše 1% státního rozpočtu, tak jak to tady mají kolegové, někteří jsou ambicioznější, my máme v programu 1%. Samozřejmě transparentní a dlouhodobé stabilní podmínky pro grantovou podporu, protože neustále narážíme na to, že zase půjdu teda do svého rodného města Uherského Hradiště, kde se koná každoročně filmový festival, letní filmová škola. Oni každoročně zápasí s tím, kdo jim jaké peníze poskytne. V podstatě žádná dlouhodobější vize neexistuje. Vždy je to o tom, jak který z úředníků má v tu chvíli náladu. Dobře, zkrátím. V pořádku, dokončujte, prosím. Pochopitelně to, co chybí památkové péči, je taky adekvátní vzdělávání těch pracovníků, kteří následně ovlivňují dění v centrech měst, kteří ovlivňují to, co vlastně stát klade na vlastníky památek. To je zasahování do vlastnického práva bez jakékoliv další kompenzace. Ti lidi musí mít pocit, že to, co rozhodnou, taky něco stojí. Já jenom dodávám, jestli dovolíte, že to, že ten památkový zákon spadl pod stůl, bylo i zásluhou ODS, která se postavila proti němu. Já neříkám, že nebyla. My jsme i za Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska taktéž připomínkovali, ten zákon v mnoha směrech byl příliš... My se k němu dostaneme podrobněji. Takže dobře. Asi v této formě se schválí nedál, ale potřebujeme ho jako sůl. Samozřejmě průhlednější pravidla pro podporu živého umění a nezávislých neziskových kulturních aktivit, to je to, po čem taky voláme dlouhodobě.
Těch věcí je celá řada, určitě se k ním rozebereme je podrobně. Já jsem chtěl jenom spíš základní teze. Poprosím paní Bartlovou o zelené teze. Právě ty základní teze. Já nebudu mluvit o financování, nebudu se snažit vám tady říct celý náš poměrně rozsáhlý kulturní program. Ano, děkuji. Jenom opravdu ty tři opravdu silné priority. Za prvé se domnívám, že musíme okamžitě prosadit, připravit ten zákon o veřejnoprávní instituci v kultuře a ten ztracený zákon o památkové péči a maximální silou je prosadit. Čehož předpokladem, stejně jako vše ostatního, samozřejmě zásadní zkvalitnění a zefektivnění práce ministerstva. Obávám se, že nepřítomnost pana ministra Hermana signalizuje jeho neochotu hájit tady to, čeho dosáhl za poslední 4 roky. Druhý bod je, že chceme vypracovat systémovou podporu péče o veřejný prostor, péči o architekturu pro bydlení, včetně nájemního a také vzniku nových uměleckých děl. Prostě takový celkový koncept propracovat a prosadit. A za třetí něco, co už tady zmiňovali tamhle kolegyně na druhém konci, to je postarat se velmi naléhavě o zpřístupnění kultury občanům, což souvisí jednak s tím, že všechny veřejnoprávní kulturní instituce by měly mít propracované programy pro snížené ceny vstupného. A za druhé, a to považuji za velmi důležité, podporovat digitalizaci kulturních obsahů v souvislosti s otevřenými daty, která skutečně může zpřístupnit kulturu lidem v regionech. Celkem 5 bodů věnoval kultuře kabinet Bohuslava Sobotky ve svém nástupním programovém prohlášení. Hned v tom prvním se ČSSD s koaličními partnery zavázala k už několikrát zmíněnému 1% podílu výdajů státního rozpočtu právě na tuto oblast. A přestože se resortu podařilo k tomuto cíli řekněme přiblížit, včetně výdajů na církevní restituce, platy státních zaměstnanců v kulturních institucích jsou stále tématem diskusí a tématem kritiky. Jiří Holub je kastelánem na zámku Hrubý Rohozec. Bránu tu návštěvníkům otevírá už 8 let. Kateřinu Javůrkovou naopak živí hudba. Na Lesní roh hraje v České filharmonii necelé 4 roky. Oba jsou státní zaměstnanci, ale zatímco angažmá v prvním orchestru je vnímáno jako prestižní místo, kastelán takovou pozici nemá. Pro mě je to rozhodně takový nějaký splněný sen a určitě nejvyšší příčka, kam jsem se se svojí prací chtěla dostat. Je to většinou práce s velmi malým kolektivem, tím pádem musíte zastoupit podstatně víc rolí a dost často tady fungujete nejenom jako takový ten vedoucí toho objektu, ale víceméně jako pokladní, jako průvodce, částečně jako uklízeč. Letos kasteláni za svoji práci dostávají průměrně 31 000 hrubého. To hodnocení bychom rádi viděli vyšší, v průměru kolem 35-38 000. Národní památkový ústav je jednou z 29 příspěvkových organizací Ministerstva kultury. Na státem vlastněných památkách teď pracuje 99 kastelánů. Roční rozpočet památkářů je kolem 1 miliardy 200 milionů korun. 60% poskytuje zřizovatel, zbylých 40 doplňují z vlastních výnosů. Česká filharmonie pak průměrně hospodaří s 300 miliony. Zhruba polovinu dostává od Ministerstva kultury, zbytek od sponzorů. Orchestr má aktuálně 121 členů. Mezi lety 2011 a 2012 došlo ke skokovému navýšení platu, kde z průměru asi 26 tisíc se stal průměr 42 tisíc, ale bylo to spojeno s reformou orchestru, to znamená, že se zvýšilo množství práce. O lepší hodnocení filharmoniků se zasadil dirigent Jiří Bělohlávek. I díky němu nemají platy ve většině ostatních tuzemských orchestrech srovnání s Českou filharmonií. Vysloveně tragická situace je v některých orchestrech v menších městech, kde plat hudebníků je tak nízký, že v podstatě bez druhého zaměstnání by vůbec v orchestru nemohli hrát. Vedle hudebníků, hlavně v regionech, na dlouhodobě nízké platy upozorňují například taky odboráři z Národní knihovny nebo zboristé Národního divadla. Martin Rachman, Česká televize. Na ČT24 sledujete předvolební debatu na téma kultura. A protože už několikrát zaznělo, že je to hodně nebo možná hlavně o penězích, tak začněme právě tento blok o financování
kultury otázkami. Jednak na peníze jako takové, ale jednak na to, jak si představují jednotlivá politická hnutí a politické strany právě financování kultury. SPD říká, pane Roznere, stát musí získat účinné nástroje kontroly tam, kde se hospodaří s veřejnými prostředky. Čili pro vás je v oblasti kultury, nechci to interpretovat, ale vysvětlete, prosím, prioritou než to, jaké peníze kam půjdou, aby bylo jasné, jak se s nimi nakládá? No tak samozřejmě, jako chceme změnu jakoby financování kultury v tom smyslu, aby stát aktivně vstupoval do kulturních projektů jako investor, který vloží peníze a podílí se na případném zisku. Jen tak můžeme zvýšit objem peněz vkládaných do kultury. Musíme kritizovat a zjednodušit proces žádostí o spolu. Víte, vy to čtete? To je z programu vašeho? Ne, to nečtu, to dobře. Jsem si dělal tady, než jsem sem šel poznám. Nějaké to. Dobře. Dnes na dotace dosáhnou jen dotační profíci a známí známých. Je třeba zpracovat koncepci systémové podpory obnovy ochrany a obnovy památek, která dneska prakticky dobře. Jinak to já jenom jsem byl překvapen, že obvykle to kandidáti říkají z hlavy, ale v tomto případě, pokud někdo chce něco číst, tak samozřejmě může. Dělal jsem si poznámky. Ne, to je v pořádku, to si klidně čtěte nebo dělejte poznámky, jak potřebujete. ODS říká průhlednější pravidla pro podporu živého umění a nezávislých neziskových kulturních aktivit, divadla, festivaly, hudební projekty a tak dále. V čem průhlednější, pane Blaho? Já si myslím, že kromě té průhlednosti jde i o tu dlouhodobost, protože, jak už jsem řekl v tom svém předchozím vstupu, jde o to, aby ty instituce, které pořádají opakovaně některé akce, nebo naopak prostě fungují průběžně, aby věděli, co je čeká příští a další roky. Já říkám, že je potřeba nastavit ty podmínky tak, aby v průběhu 5 let se dalo předpokládat, co Ministerstvo kultury či stát v tomto směru učiní, aby se dalo plánovat, aby skutečně ty organizace nežily v nejistotě. Dobře, ale třeba i město nebo kraj, řekněme, vámi zmíněná letní filmová škola je přece záležitost, která je pořádána už dlouhá desetiletí a přece je to něco, čím se i Zlínský kraj, i město Uherské Hradiště mohou pyšnit, tak proč třeba i na té, řekněme, nižší úrovni to financování by nemělo být silnější. Obecně vzato. Na té nižší úrovni financování silnější je, protože vždycky, když vznikne nějaký problém, tak oni se obrátí na nás jako spolehlivého partnera. My samozřejmě máme zájem na tom, aby letní filmová škola v Uherském Hradišti fungovala. Ne tak už je to u Zlínského kraje například, ten samozřejmě přispívá, ale ten zájem jeho už je o to nižší, že už zkrátka není tak zainteresovaný na tom, co se děje v tom samotném. Ve vedení vašeho města a vašeho kraje jsou jiné politické strany, takže je to úplně jasné. Ale ti organizátoři bojují i s ministerskými penězi, mají problémy s dotacemi z evropských fondů. Tam je také jiná politická strana než vašeho města. No, já bych to ani nespojoval úplně s politickou stranou, ale skutečně v tom, jak jsou ty podmínky nastaveny. Je to nečitelné, dlouhodobě nepředvídatelné a já každý rok od nich slyším, že zase jim něco vypadlo, že to potřebují nějakým způsobem nahradit, takže v tomto směru je to složité. Dáme vám slevu na dani až 2000 korun, pokud darujete peníze na kulturu, říkají Piráti. Vy už to trošku naznačil, ale pojďme to ještě trošku rozklíčovat. Obdarovat budete moci libovolnou neziskovou instituci, která má průhledné financování a pěstuje kulturu či jinou veřejně prospěšnou činnost. Znamená to tedy opravdu, že tohle by byl hlavní pilíř financování kultury v tom vašem pojetí v podstatě ze soukromých zdrojů? Ty soukromé zdroje dávají možnost lidem, aby si si mohli vybrat. Potom samozřejmě další soukromé zdroje pokází od soukromníků, ale my máme takový systém v Čechách, že chceme peníze od soukromníků, ale nechceme, aby v žádných... V Čechách i na Moravě, abychom byli přesní tedy, ano? Já si omlouvám. To je v pořádku. Zlíne na Moravě, takže aby to bylo zejmé. My chceme, aby u nás by mohli soukromníci mít trochu stejné podmínky, jak mají třeba v Německu. Třeba v Německu ty soukromníci mají, když prostě jako darují něco kulturním institucím, oni můžou také vstoupit do těch orgánů, který rozhodují o další zaměření. Pane Procházko, hnutí ANO mluví o modelu vícezdrojového financování veřejných kulturních institucí všech úrovní veřejné správy od roku 19 a o víceletém financování grantových programů Ministerstva kultury. Když bych se chytl toho slova více zdrojové, tak z jakých zdrojů tedy by to mělo být? Tak mělo by to i samozřejmě z veřejných zdrojů, nicméně vemte si příklad, máte okresní divadlo, většinou zřizovatel je samozřejmě to okresní město, nebo dneska je to, už se nebavíme o okresech, ale to správní řízení tam pořád je. A to divadlo samozřejmě nepůsobí jenom pro to jedno město, ale pro své široké okolí, takže já si myslím, že více zdrojové financování znamená, že se na
bude podílet na nákladech toho divadla. Jak to město, tak třeba kraj. To teď není? Teď to tak moc dobře fungovat nemůže, protože pokud třeba kraj chce přispět této organizaci, tak musí hodně vážit, zase nedochází třeba k nedovolené veřejné podpore. Ale když mluvím o tom vícezdrojovém, tak je to pořád jeden typ veřejných peněz, druhý typ veřejných peněz, to je to vícezdrojové. Není tam třeba nějaké, já nevím, sponzorské peníze, evropské peníze, všechno. Donátorské peníze. Je to pořád samozřejmě veřejný? Tohle to se nevylučuje, ale nicméně tam jde o to, že z toho jednoho zřizovatele se může udělat smlouvu více zřizovatelů. Změní se tak úplně celá struktura. A ještě jste se ptal teda na to financování víceleté, to funguje hlavně u památek, protože dneska máme ten problém, že tak, jak fungujeme ve státním rozpočtu jenom na jeden rok, tak se taky dotace pouze přidělují na ten jeden rok a je to strašně nesystémové. Nám by se strašně líbilo, pokud by bylo možné rozhodnout, že se opraví památka a do 5 do 7 let ta její obnova musí skončit. To znamená, aby ten vlastník věděl, že za tu dobu dostane od státu peníze, které mu pomůžou tu památku opravit. Pane Jakubče, i TOP 09 má ve svém programu více zdrojové financování. Co to prosím znamená v tom vašem pojetí? Já bych uvedl třeba příklad města Olomouce, ze kterého jsem. Město Olomouc, které má rozpočet 2 miliardy, dává na kulturu asi 200 milionů. Bavíme se tedy o 10% našeho rozpočtu. A je to Moravská filharmonie, je to Moravské divadlo. Tyto organizace dostávají z Ministerstva kultury v řádech 100 tisíců, možná jednotek milionů. Takže my určitě bychom chtěli zákon o transformaci těchto příspěvkových organizací ve veřejnoprávní instituce, aby to financování bylo skutečně zajištěno z více zdrojů. Pro města, nejen Olomouc, ale další, je to obrovská zátěž. Prosím o krátké komentáře, pan Majlo, pan Blaha a paní Bartlová v tomto pořadí, protože jste se takto hlásili. Prosím jenom velmi stručně, abychom dojeli ještě programové teze ostatních stran. Ano, samozřejmě s těmi příspěvkovými organizacemi souhlasíme také. Jediný trochu problém je to, my nechceme, že v případě potom od soukromých subjektů se dostali do, aspoň třeba města dostanou víc peněz od soukromých subjektů, potom politikové z města potom jako zníží jako, už jako ty chudý rozpočty, které mají. Že, protože hlavní problém dneska v kultuře jako na krajské úrovni, že rozhodnou hlavně politikové a ne odborníci. Pane Blaho. Já jsem chtěl dodat, že de facto vícezdrojové financování už v dnešní době možné je, ale nemá to jasná pravidla, je to založeno na dobrovolnosti a dejte nějakou korunu z vlastního rozpočtu, aniž by vás k tomu nějaká pravidla zavazovala. Takže tak to prostě funguje a nakonec to stejně zůstává na bedrech těch, kteří mají eminentní zájem, přestože třeba to divadlo slouží opravdu širokému okolí, byť sídlí v malém městě. Paní Bartlová. Divuje, že i liberální strany mluví pouze o veřejném financování a nepočítají se soukromým financováním. Kdyby Národní galerie měla pracovat pouze s tím, co dostane od Ministerstva kultury, no tak se v ní akorát zamete a tím to skončí. Vy jste chtěl, pan Lacino? No, já bych chtěl dodat, tak samozřejmě tyhle ty organizace, které jste zmínila, mají taky příjem ze vstupného, že jo, poměrně velmi značný. Ale já jsem chtěl udělat kratičkou poznámku k těm veřejnoprávním institucím v kultuře. Oni, ty současné příspěvkové organizace jsou taky veřejnoprávními institucemi. Tam jde úplně o něco jiného. Tam jde samozřejmě zaprvé o to, aby bylo odděleno to vedení té instituce od nějaké libovůle toho ministra kultury nebo hejtmana. To je jedna celkem podstatná věc a ostatní si určitě řekneme. Ale když už máte to slovo, tak mám tady zrovna před sebou jednu vaši tezi, která mě zaujala. Ministerstvo kultury připraví investiční program revitalizace sokoloven, spolkových či kulturních domů, aby mohly být efektivněji využívány pro pořádání kulturních akcí a tak dále a tak dále. Není ale tohle právě spíš ta regionální nebo městská úroveň, než úroveň státu ministerstva kultury? To důležité, co jsem říkal, je, že my máme představu o tom, že by v rozpočtu ministerstva kultury mělo být zhruba o 3,5 miliardy korun více. A že to chceme nějakým způsobem rozprostřít na úrovni stát, kraje a samozřejmě obce. Tohle to je pro nás jako pro hnutí, které má samozřejmě silné zázemí v regionech, celkem důležitá věc, protože ta infrastruktura tam dneska existuje, nemá cenu vymýšlet něco nového, když tam ty kulturní domy a ty sokoloviny stojí, čili v podstatě míříme k nějakému silnému dotačnímu titulu. Možná si vzpomenete na digitalizaci kin, tam by se to možná mohlo trošičku přerovnat nebo přiblížit. KDU-ČSL říká, zvýšíme investice do údržby a ochrany českého památkového fondu, čili ne víc peněz do kulturních institucí, ale spíše na záchranu památek? Já ještě než odpovím, tak bych ještě chtěla odpovědět na vlastně ty dotazy, které tady byly ohledně toho, že tady pan ministr kultury není. Tak bych chtěla říct, že pan ministr kultury tady není z toho důvodu, že by tady nechtěl být, nebo že by se styděl za svoji práci, ale prostě takhle to je a KDU ČSL mě tady vyslala a
určitě byste byli radši, kdyby tady byl, ale... Dobře, já myslím, že jsem to vysvětlil i předtím, že je to prostě na vás. Musíte se spokojit se mnou. Je to na vašich stranách a hnutích, koho jsem vyšlo. Teď prosím tedy k té mé otázce. Ale určitě Ministerstvo kultury podporuje taky více zdrojové financování a nejenom, jak jste říkal, do toho památkového fondu, ale určitě do kultury vůbec. A stává se taky, právě to už tady taky zaznělo, že pokud třeba Ministerstvo kultury dá dotace, tak je potom kolikrát těžké, aby vlastně na těch obecních úrovních nebo na těch krajských, aby vlastně třeba kraj nebo obec dotovala dalšíma částkama. Prostě ty projekty, ať už to je divadlo nebo muzea a tak dále. Sociální demokracie říká, zvýšíme výdaje na kulturu jako veřejnou službu a zvýšíme platy pracovníků v kultuře. Zásadně zvýšíme finanční prostředky na podporu živého umění, navyšování finančních prostředků na obnovu kulturních památek. Promiňte, zní to jako kdybyste chtěli navýšit peníze úplně ve všech možných i nemožných oblastech kultury. Jistě to všichni slyší rádi v kultuře, ale jak to chcete dosáhnout? Tak ono je to vždycky na určité ministrovi, protože vždycky to sestavování státního rozpočtu je trošku boj. A to občané vidí pokaždé, když se vyjednává státní rozpočet. Takže první věc je postavit silného lídra, silného ministra kultury. A druhá věc je samozřejmě priority a alokace finančních prostředků. My jsme se zavázali k tomu, že ministerstvo kultury by mělo mít 1% hrubého domácího produktu nebo 1% ze státního rozpočtu mít ve finančních prostředcích. A v tuhle chvíli jsme se sice blížíme, ale pořád jsme ještě nedosáhli té hranice. Takže toť asi. Ten základ je prostě mít schopného člověka, který vymůže ty finanční prostředky. 1%, to chce i ODS. Proč 1%? Tak 1%, to se těžko říká, jestli to má být 1 nebo 1,1%, prostě program to takto popisuje a já samozřejmě tady toto akceptuji. Já samozřejmě vnímám Ministerstvo kultury, tak mám mluvit nebo nemám mluvit? Samozřejmě. Já vnímám Ministerstvo kultury docela jako ministerstvo se širokým záběrem a já i v té kultuře vidím hodně ty památky. My bojujeme za navýšení prostředků pro památky obce a města, která čerpají prostředky z programu regenerace městských památkových rezervací a zón, umí efektivně čerpat. Pravidelně mají každý rok připravený asi dvojnásobný až trojnásobný počet projektů, než kolik peněz dostanou. A ten projekt ještě navíc, ten titul je efektivní v tom, že nutí obce, aby přispěly minimálně 50%, takže de facto ten objem peněz, které následně jsou investovány do památek, je obrovský. TOP 09 říká, garantované výdaje ze státního rozpočtu na podporu kultury v jednotlivých letech. 18, žádná celá 8, 19, žádná celá 9, 2020 už na cílové 1% HDP. Proč, pane Jakubče, takto postupně? Je to postupně, aby tam nebyla zátěž v jednom roce na ten státní rozpočet a my se domníváme asi podobně jako zástupci ostatních politických stran, že to 1%, což neznamená asi 13 miliard bez těch peněz, které jdou do církví, ty tam do toho nemůžeme počítat, by měla být částka adekvátní a dostačující. Podporu rozvoje národní kultury, prosazování financování kultury ze státního rozpočtu ve výši nejméně 1% bez výdajů na církev, říká komunistická strana. Jaká konkrétně kultura by tedy měla být takto financována? Tedy myslím rozvoj národní kultury. Co to je konkrétně pro vás? V podstatě je to o posilování i takového kulturního národního povědomí. To znamená, opravdu by to mělo začít nejenom stabilizací financování jak institucí, které jsou pod přímou správou nebo jejímž zřizovatelem je přímo ministerstvo, ale i těch dalších regionálních, kde skutečně už to tady zaznělo několikrát, že ta jistota tam není ani u těch krajských nebo městských organizací, kdy tam ty státní peníze jsou potřeba, ale vedle toho je opravdu potřeba široká podpora vlastně společenské iniciativy veřejnosti, to znamená jejich aktivity a podpora jejich aktivit jak amatérských divadel, různých souborů a dalších takovýchhle podobných aktivit, organizování. Možná už, jak jste tady zmínil, že máte pocit, že na těch vesnicích je spousta těch akcí, ale
my z regionu víme, s jakým úsilím ty lidé schání finanční prostředky na to, aby to právě mohli realizovat. To znamená vytvořit i zázemí nějakých dotačních programů pro tyto organizace, pro tyto akce, tak, aby prostě ty regiony, ty, i ty nejmenší obce, jakoby tyto akce pořádaly nějak s jistotou. Pokud procházím ta čísla, tak i starostové a nezávislí mluví o 1%, ale jsou zde i ambicioznější. Třeba zelení. Navýšíme podporu na kulturu minimálně na 1,5% ročního státního rozpočtu. Zefektivníme práci Ministerstva kultury. Financování kultury z rozpočtu oddělíme od církví a náboženských společností. Jak vy chcete dosáhnout na ono ambiciozní, mohli to takto nazvat, nebo ambicioznější než ostatní 1,5%? Rozdělování těch peněz uvnitř státního rozpočtu není nic, co by bylo nějak pevně dané, co by mělo nějaké pravidlo. Záleží vždycky na tom, co daná vláda považuje za důležité a ne. My považujeme za velmi důležitou státní podporu kultury a proto se domníváme, že není u rozumné vlády problém dostatečné množství finančních prostředků vyčlenit. Paní Vlasovská se hlásila už několikrát, tak bych jí rád dal slovo. Já bych chtěla říct, že určitě tady není nikdo, kdo by nechtěl navýšit platy na kulturu, dotace na živé umění, na památky a tak dále. Nicméně já bych chtěla říct, že to kolikrát není o tom, že by vláda nebo jednotlivý ministr nechtěl dát na tento rezort finance. Bohužel státní rozpočet není nafukovací. A jak už jsem tady zmínila, za 4 roky došlo k navýšení téměř o 4 miliardy. Takže to bych tady jenom chtěla zdůraznit. Jakmile jste řekla výraz státní rozpočet, tak zástupce hnutí ANO hned zdvihl pravici, že se hlásí o slovo, tak ji panu Procházkovi rád dám. Tak já si myslím, že hlavně, když se dělá státní rozpočet, tak vychází z nějakých analýz. A my jsme si skutečně spočítali, že ta kultura si ty peníze zaslouží, protože ty předchozí vlády prostě nesmírně nechali poddimenzovanou a ať už jsou to platy nebo jsou to opravy památek a tak dále, tak je třeba prostě spoustu věcí napravovat a to nepůjde jednoduše tak, než tak, že se tam prostě přidají peníze. A já jsem rád, že aspoň jedna strana teda přišla taky na to, že to 1,5% výdajů státního rozpočtu může být dostatečný. My se skutečně na tu kulturu musíme přestat dívat jako na nějakou černou díru, kam ty peníze jenom jdou a nic nám nepřináší. Oni se nám strašně rychle vrací do toho státního rozpočtu. A to říkáte měsíc před volbami. Vydržte, prosím, paní Bartlová bude reagovat, prosím. Paní Bartlové, ano, prosím. Vaše strana měla ministerstvo financí uplynulá léta a vy tady říkáte, že dosavadní vlády něco neudělali. Proč? Ano, se nezasadilo přesně tak o to. Ono hlavně nemělo ministerstvo kultury, to je první věc. Ale ministerstvo vente financí. Si třeba ministerstvo financí velice hodně přispívalo na finanční, na příspěvek na film, kam máme dneska asi 800 milionů korun, což jsou zase peníze, které se obratem vrací zpátky velice rychle do státního rozpočtu. A ještě nám přináší spoustu dalších financí, ale které se tady utratí. Ale to mluvíte o nějaké velmi výnosné takové maličké části. Ale ne, tady říkáte, se podívejte se na jak to bude krásné, až se to udělá v budoucnosti. No, proč pokud to si vezmete zase analýzu a vezmete si, že dotace do památky s 50% spoluúčastí a vezmete si, co se všechno za to udělá, tak jenom na daních a odvodech se těch 50% velice rychle vrátí zpátky. A je třeba jenom ty rezortní ministry tímto způsobem přesvědčit a já si myslím, že to pak půjde. Pan Lacina, pan Jakubec, pan Majlo se hlásili, prosím, v tomto pořadí. Já když jsem sák té metafoře, že to 1% jako Yeti, že všichni o něm mluví a nikdo ho nikdy neviděl, tak to jsem chtěl pointovat tím, že my jako starostové, kromě toho, že o tom mluvíme, to taky dosáhneme. A jako příklad bych uvedl rozpočtové určení daní, které my už máme za sebou. To znamená, že už jsme jednou řekli, že potřebujeme navýšit rozpočty malých obcí a menších obcí. Já vám teď řeknu, kde. My jsme byli na výpravě v Estonsku. Estonsko má za sebou elektronizaci státní správy a ta úspora činí, prosím pěkně, 2% HDP a ty 2% HDP v našich podmínkách jsou dneska někde mezi 90 a 100 miliardami korun. Takže tam můžete hravě posílit rozpočet nejen armády a nejen přidat učitelům každému 10 000 měsíčně, kdo žije v téhle zemi, ale ještě tam bohatě zbědou ty 3,5 miliardy. Pane Jakubče, na navýšení kultury. Já jsem chtěl zareagovat na dvě věci, které tu zazněly. A to je ten sponsoring v oblasti kultury. My v našem programu taky máme mecenášství, ale pokud máte organizaci
příspěvkovou, která je pod politiky, tak asi ta tendence dát tam příspěvek od soukromníka není tak velká. A druhou věcí na pana Lacinu ze Stanu, vlastně u nás vybíráme také vstupné v divadle ve Filharmonii, ale dostáváme se na samofinancovatelnost asi 20%. Pokud bychom se měli dostat na vyšší čísla, tak ty vstupenky budou tak drahé, že skutečně tam málo kdo přijde. Pan Majlo, ještě se hlásil, prosím. Ne, děkuji. Já jsem chtěl jenom říct, že opravdu měsíc před volbami, to mi se zdá opravdu podivná retorika, to jenom bylo komentář. No, to, tak jako byste neměli to dělat, protože stejně občané vědí, prostě jako kdo vládl tady poslední 4 roky, by se byli tam tak jako... koaliční vláda, že jo? Nebylo to... Vždycky koaliční vláda. Jste měli docela silné páky, že ano? Ale asi není to není vaše vína, ale to byly spíše jako vína předseda vaše hnutí, že ano? Pánové, mnohokrát tady zaznělo, že ten rozpočet kultury by měl být nějak oddělený od církví. Zeptám se vás, paní Valientová, vy jdete ještě dál, protože vy chcete revizi církevních restitucí. Prosím stručně, jakou konkrétně? Pokud vím, tak restituce už se rozjeli. Ten proces, nevím, jestli je možné nějak zastavit, zvrátit, nebo jaká je ta vaše vize? Tak v podstatě my jsme aspoň v době, kdy teda byly schváleny církevní restituce, tak jsme minimálně aspoň podporovali návrh nebo přišli s návrhem, aby byly zdaněni, protože jsme přesvědčeni o tom, že církevní restituce byly nadhodnocený a nebylo vzený v potaz ani budoucí vlastně zisky z těch převážně teda pozemků. Ale čili zdanění, nikoliv nějaká revize ve smyslu zastavení, zvrácení a tak dále, nebo jak tomu máme rozumět? Vzhledem k tomu, že dneska už je to tak rozjetý, tak asi se to úplně zvrátit nedá. To asi by bylo právně nemožný, ale v každém případě se spousta věcí dá ještě řešit. Máme na stole víc jak 100 mraky soudních sporů, kdy vlastně je vůbec na diskuzi, jestli majetek má být vydaný nebo ne. Těch sporů je kolem 1500 dokonce. Vy jste se hlásil, prosím, velmi stručně, jestli k tomu něco chcete. Já teď skutečně musím zareagovat. Musíme si uvědomit, že to byl majetek, který byl církvím ukraden před rokem 89 a ten se musí vrátit a nějaké další zdanění. Jako pro nás je to naprosto nepřijatelná záležitost. Možná, paní Valientová na to zareagovala jako zástupní komunistické strany. Já si myslím, že on úplně tak zcela sebraný nebyl, protože spoustu těch věcí církev už nevlastnila ani před druhou světovou válkou. Tak určitě restituce se netýkají toho, co nevlastnila před druhou světovou válkou. Týká se to od Benešových dekretů, ale jako skutečně zkusme to nechat tím způsobem, jakým to je. A uvědomme si, že ten majetek, který jsme neoprávněni jako stát používali, generoval každý rok 3 miliardy ty poslední léta. Ještě paní Golasovská se hlásila k tomuto tématu. Já bych jenom chtěla říct to, že co to vlastně znamená slovo restituce, že to je navrácení ukradeného nebo to, co bylo vzato. Myslím si, že to je správný, protože to, co bylo ukradeno, tak se má vrátit. Ale já bych chtěla taky říct, že spoustu památek bylo vráceno v katastrofálním stavu. Chtěla bych říct příklad, například klášter Břevnov. Já jsem tam byla v 90. letech, kdy tam byl vlastně archiv STB a všechny ty budovy byly opravdu v hodně strašném stavu. A když se tam přijdete podívat teď, tak je to vlastně centrum, chtěla bych říct centrum kultury a společenského života. A vlastně celý ten objekt vlastně slouží všem, nejenom lidem věřícím, ale může tam přijít kdokoliv z veřejnosti. Je tam vlastně hotel, je tam klášterní šenk, je tam ubytovna a tak dále, krásná zahrada. Dámy a pánové, když člověk prochází vaše programy velmi detailně, tak naráží na různé názory a pochopitelně na absolutně odlišné názory, ale třeba i na názory, které jsou možná pro někoho překvapivé, pro politologa by to bylo třeba překvapivé, podobné. SPD říká, naše společnost má národní tradice vycházející z kořenů židovské, antické a křesťanské kultury a civilizace. Co to znamená v případě podpory kultury? No, já ještě, když dovolíte, zareaguju. Musím, protože máme tady zástupce Hnutí ANO a ČSSD a ty slibovali revizi církevních restitucí a jak víme, neudělali nic.
Dobře, tak nechme zareagovat nejprve zástupkyně ČSSD, prosím stručně. Sociální demokracie ve vládě bojovala za revizi církevních restitucí. Ovšem kolegové z hnutí ANO nás v tom nechali a byli jsme ve vládě osamoceni, takže my jsme to nevybojovali, protože koaliční partneři s tím naprosto nesouhlasili. Pan Procházka, prosím, odmítl to jenom pouze na nás. My jsme to samozřejmě taky chtěli, ale bohužel se to prostě nepodařilo. Uvědomme si, že tady je sepsaná nějaká smlouva. Smlouva má dva partnery a prostě bez souhlasu obou partnerů se s tím prostě nedá nic dělat. A nejsme tam jenom my dva, bylo tam taky ještě KDU. Ve vládě jste couvli, to je realita, díky tomu jsme tuhle záležitost neprosadili do vládního prohlášení. To je realita, to jsou důkazy a to nejsou nějaká planá slova. Tak pojďme už od restitucí a pojďme k té mojí otázce. Co znamená kořeny židovské, antické a křesťanské kultury v případě podpory kultury v SPD? Teď úplně přesně nevím na tuhle odpověď, to se přiznám. Nicméně jako ještě mi dovolte zareagovat, protože je hezké, jak tady vznikla diskuze mezi dvouma vládníma stranama. Jste ji vyvolal, ale prosím, pojďme. To je dobře, to je přece poenta tohohle pořadu. Pořádku. Nicméně ještě bych rád taky k těm církevním restitucím, protože se tady většinou vyjádřili všichni. Sám za SPD řekl, že naše stanovisko je, že nám nevadí, že se vrátily církevní restituce, ale co nám vadí, je výše finanční náhrady. Dobře, pojďme prosím už od církevních restitucí k dalším tématům a zůstaňme ještě u té židovské, antické a křesťanské kultury. Vysvětlím, proč překvapilo mě, že věta budeme předávat hodnoty evropské kultury humanismu vycházejícího z antiky a židovsko-křesťanského duchovního odkazu jsem našel i v programu TOP 09. Zní to, promiňte, jako kdybyste od sebe z SPD opisovali a mám pocit, že příliš často průniky mezi vašimi stranami nejsou. Proto mě to zaujalo, proto bych se na to chtěl zeptat i vás. Já jsem skutečně velice překvapen. Já jsem se díval na programy některých konkurenčních stran, ale přiznám se, že program SPD jsem nepovažoval za důležité číst, takže jsem skutečně překvapen. V našem to je už od roku 2009. Říkáme, že stavíme na křesťanských a židovských tradicích. Je to kultura, z které vycházíme a ty naše hodnoty všech i ateistů jsou křesťanské. Je ateismus křesťanský, ateismus muslimský. A z toho vychází hodnoty člověka. Takže je to spíš taková proklamace toho, na čem naše kultura má stavět. Plus na té antice, to je ten rozum a to je ten humanismus k tomu člověku. SPD má v řadě témat nebo u řady témat slovo multikulturalismus. V tomto případě toto slovo má KDU ČSL v programu. Zdůrazníme kořeny naší civilizace, národní kulturu a vlastenectví. Odmítáme ideologii multikulturalismu a podobné umělé zásahy. Co si zase pod tím v oblasti kultury máme představit? Tak určitě naše kořeny jsou křesťanské, vyznáváme vlastně křesťanské hodnoty a multikulturalismus. To znamená, protože patříme do křesťanské Evropy, tak si chceme ty naše hodnoty hájit. A možná to souvisí také s otázkou migrace. To znamená, že v podstatě chceme, aby náš národ zůstal křesťanský. Byla tady i zmínka o židovských kořenech a k tomu se teda hlásíme. A pokud... Tak jsou tady jistě lidé jiného vyznání, nejenom křesťané, nejenom židé, ale jsou tady dlouhá léta jiné. Určitě jsou tady i lidé jiného vyznání. Samozřejmě mají náboženskou svobodu. Pokud tu svobodu budou vyznávat a nebude omezovat vlastně naše křesťanské hodnoty, tak je to v pořádku. Zelení říkají, menšinová kulturní politika se musí rozšířit rovněž na nové menšiny a aktivně napomáhat jejich integraci. To je, řekl bych, troufám si tvrdit v přímém rozporu s tím, co teď třeba řekla zástupkyně KDU ČSL, možná i ostatní někteří, tak vás nechám reagovat. Nám jde o to, že zeleným jde o to, že menšinová politika, která je součástí agendy ministerstva kultury, je naprosto zastaralá, počítá pouze s takzvanými tradičními menšinami plus tedy z Čechy v Texasu. A ve skutečnosti by bylo potřeba ten aparát, který je k tomu k dispozici, finanční prostředky a posílené finanční prostředky podle našeho názoru věnovat na program kulturní integrace těch jiných ne
českého původu lidí žijících u nás, kterých je především dnes u nás velmi mnoho Vietnamců, Ukrajinců, to jsou ty největší nynější menšiny, Slováci jsou další. A myslíme si, že je třeba velmi zásadním způsobem přeorientovat tu aktivitu a politiku ministerstva kultury v této oblasti. Zajímá mě, jestli třeba SPD by zrovna s tímhle souhlasila, protože vy se často vymezujete vůči migrantům, vůči, řekněme, i menšinám, svým způsobem varujete třeba. Tak by mě zajímalo, jak byste na tohle reagoval. No, přiznám se, že jsem úplně neposlouchal, paní, ale každopádně, když jste... Třeba by to bylo dobré tady poslouchat, to chápu, nechci vám to nějak radit. Tak... Jak znám ale program strany zelené nebo teze strany zelených, tak ty jsou pro samozřejmě pro imigranty a pro tyto věci. My samozřejmě v SPD jednoznačně jsme proti tomu, ale to asi nevím, není téma. Nevím, pane kolego, kde jste to četl, že jsme pro imigranty. Možná jste nečetl úplně pozorně. Asi ne teda, no. Asi mě váš ten program asi tak až úplně nezajímal, evidentně. Já myslím, že to asi tuším, že to možná bude vzájemné, bych si troufnul utnout tuto diskuzi. Vy jste se pan Václav hlásil už před chviličku, mám pocit, tak jsem debata vám nechtěl... Debata je jinde mezi tím. Dobře, ale tak zkuste ještě se k tomu vrátit, pokud to nebylo. Na tohleto téma, tak Starostové a nezávislí se definují jako liberální uskupení, ale zároveň samozřejmě my si na křesťanských a židovských kořenech lpíme, abych k tomu dodal ještě římské právo, jako ten další zdroj té klíčové evropské identity, a výrazně bych to posolil tím ideálem evropského humanismu. To je velmi důležité a to trošku, já bych to řekl, relativizuje to, co tady zatím bylo řečeno. Relativizuje? Paní Bartlová se něco ptala, tak jak to myslíte, tak si to vyjasněte. Vyjasněte to mezi sebou. Když mluvím o křesťansko-židovských kořenech, tak mluvím o tom, že bychom rádi, aby zůstala Evropa křesťansko-židovská, ale zároveň si myslíme, že tady máme ideály evropského humanismu. Ano. Zároveň si myslím, že ten koncept multikulty už je poněkud mrtvý, ale že samozřejmě to soužití, nebo jak bych to řekl, přizpůsobení se těch, co sem přicházejí, je samozřejmě jedna z cest. A vy jste měl dojem, že já jsem mluvila o něčem jiném, než o tom, jak lépe a kvalitněji provádět integraci právě těch, kdo tady s námi dlouhodobě žijí? Ne, já si nejsem úplně jistý, kam jste mířila. Tak jsem to objasnila. Děkuji, jste moc hodná, díky. My jsme pro tuto dnešní debatu prostřednictvím agentury Median zjišťovali, jaké priority mají vlastně Češi obecně ve vztahu ke kultuře, pokud jde o investice, kam by vlastně měli zamířit. No a tady jsou odpovědi. Investice do kultury mají u veřejnosti obecně velkou podporu. Většina lidí zastává názor, že by stát měl podporovat rekonstrukci památkově chráněných objektů, jako jsou hrady a zámky. A stejně tak lokální kulturu na venkově, zpřístupnění kultury chudším skupinám nebo tuzemskou filmovou tvorbu. V těchto případech se kladně vyjádřilo kolem 90% dotázaných. Jen 3/5 dotázaných pak mají za to, že by stát měl podporovat umělce oceňované v zahraničí. Stát by měl podporovat dostupnost kultury pro chudší lidi, zejména podle právě chudších obyvatel. To znamená pro lidi starší 60 let, lidé s nižším příjmem, důchodce a nepracující. Naopak podporu lokální kultury by si přáli lidé z obcí do 1000 obyvatel. Rekonstrukce objektů, to je tedy nejvyšší procento. Předpokládám, že tím je míněno nějakých zchátralých objektů, objektů památkových. Tak pojďme, dámy a pánové, k tomu, jestli dovolíte takovou menší anketu. Zkusme si představit nějakou památku, která je třeba v soukromých rukou. Já se přiznám, že v ulici máme takový nádherný funkcionalistický dům od výjimečných architektů, kteří dokonce v té čtvrti se narodili a vyrůstali. A ten dům chátra už asi 15 let a je na něm cedule. Tento dům není na prodej ani na pronájem. Lidé kolem něj chodí, hodně lidí se o ten dům zajímá. A třeba situaci tohoto domu, jak byste vyřešili? Mám na mysli, jakým způsobem vyvlastnit, vlastníkovi dát dotaci, vlastníka pod sankcí donutit, aby se o ten dům staral. Začnu u vás, paní Wernerová. Prosím o stručnou odpověď. Jak by třeba takovýhle modelový příklad, takových domů určitě všichni ve svých městech a městských částech máme hodně. My nejvíc takový problémy řešíme v Mariánských Lázních. Tam je spousta vybydlených domů.
Byl to dlouhodobě problém. Město to mnohdy řeší, a nejen v Mariánských lázních, odkupem třeba za symbolickou korunu. Ale to musíte nějaký třeba řekněme běžný činžák. Já mám na mysli, tenhle dům je opravdu výjimečně v učebnicích architektury a chátra. To je vidět, že neznáte moc Mariánské lázně, protože tam je, tam není běžný činžák a je tam kulturní památka vedle kulturní památky. Ale nezlobím se kvůli tomu na vás. Já jsem zasmíchová, já se omlouvám. Nicméně, existuje na to zhruba 9 dotačních titulů na památkové objekty. Já si myslím, že je třeba víc peněz do regionu, to rozhodně. Můžeme využít i fondy Evropské unie. Ale ta cesta, jak se vypořádat s vlastníky, kteří nechtějí nic dělat s... kteří nechtějí nic dělat se svým vlastnictvím. Je za prvé je vyzvat, za druhé se s nimi musíme dohodnout a převzít tu odpovědnost, protože ta kulturní památka může chátrat dál, anebo se můžeme o ní postarat. Pojďme to jako anketu, paní Valientová. No, tak já začnu od začátku. Samozřejmě musíme začít komunikovat s vlastníkem, ale v případě, že vlastník nekomunikuje, protože ty prostředky jsou skutečně, tady to zaznělo, ty fondy, a možnosti různých dotací existují a já bych byla tvrdá, já bych přistupovala velice rázně k nějakému vyvlastnění. V momentě samozřejmě, kdyby byly nastaveny fáze pokusu o dohodu s vlastníkem a samozřejmě... Čili komunistická strana by ty domy zabavovala, když to řeknu trošku s nadsázkou. Já neříkám zabavovala. Jako jestli si někdo neplní, spousta těch objektů ohrožuje bezpečnost okolí. To není jenom o tom, že chceme někomu něco vzít. Je to o zabezpečení památky. Pane Rozner, jaký recept by měla SPD na podobně schátralou památku, která je třeba v soukromých rukou a majitel se k ní nějak nehlásí? Tak určitě bychom řešili se s ním nějakým způsobem spojit a pokud by ta cesta nebyla, tak určitě způsob odkoupení, ale určitě ty památky opravovat, jako je to bez spousta. Ale kdo je má opravovat? Odkoupení, to znamená, že by stejně ten město, stát nebo město do toho muselo dávat poměrně dost velké prostředky finanční. Tak furt lepší, než aby tam ty objekty byly ještě více zničené. Že jo, jakoby. Pane Procházko, já myslím, že tohle je docela vaše téma. No samozřejmě, já bych jenom na začátek řekl, že Mariánské lázně znám, že to je nádherné lázeňské město a kolegyně se asi trošičku spletla, myslela možná Jáchymov, ale i v těch Mariánských lázních byl jeden problém, ale ten už je téměř vyřešen. Tam jde o to, že si musíme držet zákona. Máme tu zákon o státní památkové péči, který už je bohužel 30 let starý a který nemá dostatečné páky na to, aby se něco podobného mohlo dělat. Je proto škoda, že třeba nový zákon o památkovém fondu prostě neprošel, protože ten už by to uměl. Ale nicméně je třeba prostě využít všechny zákonné možnosti, které jsou. To znamená nejprve pokutovat, pokud to nepomůže, tak nařídit opravy, pokud to nepomůže, tak udělat vyvlastnění. Co by udělali Piráti s chátrajícím domem? První věc ministerstvo kultury by muselo být jakoby mentorem, ne? Prostě jako neměl by být zamířen na represi. Žádno. To znamená, že by musel vůbec jako pomáhat se získaným peněz. A to jde o to, že už jsme slyšeli, že to 15 let chátrá. Když s tím už ten mentor majitelem prostě nejde hnout, lidově řečeno, tak... Je vidět, že nemáte zkušenost. My v Karlovarském kraji máme. Potom samozřejmě za tím současný zákonech, jaký jsou, ale musíme, samozřejmě čekáme taky na nový památkový zákon, který ale zatím se mi zdá, že není absolutně dokonalý právě, protože je to nutný mít jako prováděcí přepisy. Jako já osobně prostě jako nemám svůj specifický názor, protože to je věc, který prostě jako patří k legislativě a patří odborníku. Ale Lacino, využiju toho, že máte zkušenosti z městské části, takže co byste udělali třeba jinak s takovýmto objektem? Možná máte zkušenost i s podobnými objekty. Je to nesmírně těžká otázka, kterou kladete. My v městské části Ale Praha 6... Ale není úplně mimo mísu ta otázka, předpokládám. Naopak, my máme samozřejmě tam zkušenosti z vil, které jsou na hraně Letné, které nechává ten majitel schátrat, aby je mohl zbourat a vytvořit si prostor pro nějakou komerční. Které každý vidí, když přijede z tunelu Blanka, vyjede, ano, tak takhle vlevo tam stojí ty dvě strašně zanedbané vily. A ty tu památkovou ochranu mají. A ten problém už se vleče strašně dlouho a my samozřejmě na té radnici hlídáme to, aby nedošlo k tomu, že tam dřív nebo později někdo postaví osmipatrové nákupní centrum, ale ten problém je složitější v jedné věci. Nevím, jestli všichni víte, že až 75% památek je v soukromém vlastnictví. Na to jsem se právě ptal, tam směřovala ta moje otázka, co dělat s vlastníkem, který se na to
na to lidově opravdu kašle, na tu památku, když to řeknu. Ten památkový zákon vás vlastně omezuje na tom vašem soukromém vlastnictví a zároveň vám zatím nikdo neposílá něco, co by to vyváželo, čili nějaký finanční prostředek. Čili oni po vás chtějí, vyměňte si okna, ale to okno vás nebude stát 5000 korun, ale 150 000 korun každé. Ale zároveň vám nikdo nedává ty peníze, které by na to byly. Čili to je obrovský problém. Jednoznačná odpověď na to neexistuje. Jestli je tam možnost nějakého vyvlastnění po velmi dlouhé době, kdy se o to nikdo nestará, netroufám si říct, jak dlouhá by ta doba měla být. Těžko se na to odpovídá. Zástupce TOP 09 by to řešil jak? S nedobytným majitelem schátralého domu. Já bych se tu vyjádřil jako zástupce samosprávy města Olomouce. My máme takové dva strašidelné domy a oni tam straší 10-15 let, možná déle, a nejsme schopni s tím nic udělat. Řeší to stavební úřad, řeší to památkáři a to řešení je vždycky bezzubé. Ale jestli vás napadlo nějaké nové řešení, ne? My jsme se snažili dát to na ochranu životu, že domy jsou nebezpečné, majitel sundal věžičku, dal tam sítě, ty jsou přes okna, ale prostě nenašli jsme v tomto řešení. Já si myslím, že v tento okamžik ty postihy, které na ty lidi jsou nedostatečné. A to říkám jako člověk, který kritizuje, že těch postihů v současné době máme strašně čili moc. Tady by ta sankce měla být a měla by být, řekněme, citelnější, pokud to chápu správně. Musí být taková, aby to člověka donutila s tím domem něco udělat, buď ho prodat, nebo ho opravit. Paní Golasovská, jak by KDU-ČSL řešila podobnou situaci s takovýmto schátralým domem? Už tady zaznělo asi všechno možné. Já asi nic nového nevymyslím, takže my bychom volili asi metodu postupných kroků, to znamená nejdřív komunikace s vlastníkem, pak pokud by budova vlastně ohrožovala bezpečnost chodců nebo vůbec těch osob, které se v blízkosti budovy pohybují, tak pokud by to zákon umožňoval, tak finanční sankce a až po té, co tady zaznělo, takže vyvlastnění, ale je to určitě... Vyvlastnění až někdy po nějaké dlouhé lince, pokud to chápu správně. Určitě je to proces dlouhý. Paní Wernerová chce, prosím, pojďme reagovat, tak prosím. Já tady reaguju na všechny kolegy, kteří v podstatě jsou zastánci vyvlastnění, protože aby jsme neděsili občany, protože dnes právo neumožňuje vyvlastnit bez náhrady. To je důležité říct, takže vždycky je tam ekonomická náhrada, většinou se týká znalecký posudek. Že by to stejně zase tu municipalitu třeba stálo obrovské finanční prostředky na té náhradě, nebo ten stát, nebo to už je jedno, kdo by to zaplatil. Klasické vyvlastnění není možné, je vždycky za náhradu. Pan Blaha je také dalším vlastně regionálním politikem, nevím, jestli máte zkušenosti u vás s něčím podobným, asi máte. My máme, a k tomu se ještě dostanu, ale ta vaše otázka nebo odpověď ani není tak úplně jednoduchá. Předpokládám, že říkáte, že ten objekt je památkově chráněný a že víme 100%, že ten majitel se o něj nechce starat. Protože tam samozřejmě jsou varianty. Pak, když se jedná o majitele, kterému třeba ze strany památkové péče byly nadiktovány podmínky, které prostě nemůže splnit, protože není tak finančně silný, tak samozřejmě tam by ta pomoc státu měla být, státu, města. My třeba v Uherském Hradišti taky máme dotační titul, kterým podporujeme majitele těchto objektů. Pochopitelně, pokud by se ukázalo, a v tomto směru opět lituji toho, že spadl pod stůl památkový zákon, protože my dnes nemáme... Dostaneme se k tomu za 5 vteřin, jestli dovolíte. My dnes úplně nemáme možnost, jak toho člověka přinutit, aby tu památku nenechal schátrat, tak samozřejmě potom je potřeba tvrdšího postupu. A to vyvlastnění je úplně prostě mimořádný nástroj pro mě, je to zásah do vlastnických práv. A k tomu, jestli máme v Hradišti památku nebo nebudete se divit, máme. Máme památku v městské památkové zóně, vlastní stát, a jedná se o ten všeobecně známý a nechválně proslulý objekt Uhersko-Hradišťské věznice. To je spíš památka na nějakou dobu. Historická, nikoli umělecká. Nicméně objekt vlastnící stát chátra. Paní Bartlová, co by dělali zelení? To též, co všichni zřejmě. po delším nátlaku, po delším jednání v případě, že je budova památkově chráněna, je nutno přistoupit k vyvlastnění za náhradu samozřejmě. A souvisí to s památkovým zákonem, souvisí to s tím, že Ministerstvo kultury musí být schopno definovat jasnými úředními postupy, nezvratnými památkové hodnoty a potom bude přehledná situace pro všechny. No tak vy byste mohla být ministryní kultury, pokud se zelení dostanou do sněmovny, tak jak byste to udělala? No je to, jak jsme tady všichni se na tom, teda téměř všichni zřejmě shodli. Primární je třeba prosadit ten památkový zákon. Dobře. Ale vy jste řekl, že se o něm bude bavit teď za chvíli. Pojďme k němu právě teď, protože je to opravdu velké téma, zaznívalo tady několikrát. Dovolím si vždycky ocitovat nějaké citáty k památkovému zákonu přímo vaše nebo vašich stran. Pane Lacino, v našem programu je napsáno, že popíšeme systém, jak má být česká kultura financována. Neprošel zákon o památkové péči a k tomu je třeba se vrátit. Napsal jste před měsícem. K čemu je třeba se vrátit? K tomu,
textu, který neprošel, nebo k nějakému jinému? Ten text, který neprošel, byl rozšířený text toho původního zákona o nějaké jurisdikce. A tak, jak neprošel, tak my si myslíme, že není žádná velká katastrofa, že neprošel. Naši poslanci, pokud vím, se zdrželi při hlasování. Já si myslím, že je potřeba to celé škrtnout, hodit do koše a začít znova s větším sebevědomím napsat zákon, který bude odpovídat 21. století a dováží to, co jsem řekl na začátku. To znamená, že jestliže někoho omezujete na majetkových právech, tak mu to nějakým způsobem musíte vyvážit. Kompenzovat. KSČM má podporu památkové péče přímo v programu, nicméně všichni vaši poslanci, paní Valientová, v tom červenci hlasovali pro zamítnutí toho památkového zákona. Prosím o stručné vysvětlení, proč? No, vzhledem k tomu právě, že bylo spousta výhrad k jednotlivým kapitolám a zákon neobsahoval základní principy, které my jsme požadovali, nebo měli jsme představu, že ten zákon bude naplňovat. A tam jsou ty věci, nebyly tam rozkategorizované vlastně ta památková péče, to znamená, tady to zaznělo od kolegyně, kdy by se měla udělat revize a vlastně znova nadefinovat, co na kterým objektu nebo nemovité památce chceme chránit, jestli jako celek. Chyběl tam zapojení do kontextu jednotlivých památek do celkových oblastí, regionů a památkových. Těch výtek je tady víc. Já dovolíte-li, projedu nejprve názory sněmovních stran nebo stran zastoupených v dolní komoře parlamentu. Pane Procházko, vy jste v den, kdy ten zákon nebyl schválen, řekl, současný památkový zákon je přežitý, řada jiných souvisejících zákonů se změnila, nový zákon je potřeba a byla by škoda, kdyby jej poslanci neschválili. Logická otázka, proč se i vaši kolegové z hnutí ANO, tedy někteří, postavili proti tomu zákonu? Tak byly to, tuším, asi tři kolegové. Ano, tři kolegové. Jestli si to dobře pamatuju. Pamatujete. Jejich názory moc dobře neznám. Bylo to spíše, bych skoro řekl, až nějaká osobní záž, možná vůči panu ministrovi. Ty výtky, které tam padaly, podle mě nebyly správné. Ten připravený text zákona byl velice moderní, respektoval současné právo. A já tady mám připraveno, nebo jsem si tady vytisknul pár věcí, které třeba... Proč říkám, že už je přežitý? On je starý, totiž ten stávající zákon asi 30 let vznikal za úplně jiných podmínek, kdy soukromé vlastnictví v podstatě ani neexistovalo. Vemte si, že třeba za demolici bývalého kláštera, o jehož prohlášení za kulturní památku se vede řízení, ministerstvo kultury nemůže ani samo uložit sankci dneska. Ten, kdo úmyslně poškodí například nějakou kapličku v důsledku dopravní nehody, tak dneska orgán památkové péče nemůže ani nařídit uvedení této kulturní památky do stavu před tím poškozením. A takových příkladů je tam spoustu. Budu citovat paní Wernerová, jednoho vašeho stranického kolegu. Neposiluje odbornou úlohu památkových orgánů, naopak zavádí nepřehledné nástroje ochrany, umožňuje prodlužování příslušných řízení, které k ochraně památek a historických budov nijak nepřispívá. Říká pan, říkal pan poslanec Adámek, který byl jedním z největších vnitrokoaličních kritiků toho zákona. Přičemž v tom zamítnutí pak měla právě vaše strana ten největší vnitrokoaliční podíl. Dovolíte-li mi tento výraz. Vy s ním souhlasíte, s panem poslancem Adámkem i s panem poslancem Seďou třeba, který se také k tomu vyjadřoval velmi negativně? Tak já osobně jsem se zdržela. Nicméně vnímám ty výhrady kolegů jako klíčové, protože ony nebyly jenom výhrady kolegů, ale převážně výhrady z řad odborníků, kteří největší problémy měli s tím, že ten zákon neřeší památkovou péči komplexně jako celek, ale dílčí záležitosti a soustředí se spíš na detail než na celek a neřeší ten problém, který tam je obrovský, a to je dvojkolejnost památkové péče. ODS má v programu efektivní, nebyrokratickou a předvídatelnou památkovou ochranu. Tedy cituji z vašeho programu. V čem byl ten zákon neefektivní, byrokratický a nepředvídatelný, že celá ODS byla pro jeho zamítnutí? A připomínám, že vy jste několikrát tady dneska řekl, že je vám to vlastně líto, tak možná máte jiný názor, tak, poslanečtí kolegové. Já se nemusím ztotožňovat se svými poslaneckými kolegy. My jsme skutečně poctivě za Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska ten zákon připomínkovali. Vy jste tady spíš teď za to sdružení než za ODS, chápu? Ne, já jsem tady za ODS, pochopitelně. Já si myslím, že kolegové mají pravdu v tom, pokud tvrdí, že některé problémy skutečně ten zákon neřešil. Jestli tady zaznívá dvojkolejnost památkové péče, dobře víme, jak to funguje v této chvíli. Ten zákon ty záležitosti neřešil, nevymezoval přesně,
kompetence památkářů. V zásadě říkal, do čeho mohou mluvit, ale už nedefinoval rozsah, v jakém to má být činěno. A to jsou všechno věci, kdy ponecháváme v té praxi dost zásadní nejasnost, kterou si potom každý může vykládat, jak se mu zlíbí. A to si myslím, že z tohoto pohledu ano, bylo by potřeba nového zákona jako soli, ale bohužel ten zákon neměl tu kvalitu. Pane Roznere, váš předseda pan Okamura byl rovněž pro zamítnutí toho zákona. Při projednávání doslova uvedl, přináší navíc zhruba 100 paragrafů, které ochranu památek jen komplikují a zbyrokratizují. Na druhé straně autoři zcela zjevně vynechali šanci a nutnost modernizovat ten současný zákon. Takže nový zákon nemá vůbec existovat a má se pouze nějak inovovat, vylepšovat ten stávající? Ne, určitě jsme pro připravit nový zákon a je třeba zpracovat koncepci systémové podpory a obnovy ochrany a obnovy památek. To je asi tak. Kdybyste to trošku rozvedl možná? No, prakticky ta obnova památek dneska nefunguje, tak je potřeba... Spíš se ptám, nebo zeptám se přímo, co konkrétně vám nejvíc leží na srdci v případě ochrany památek? Čích bedr leží, jako... Nevím, neumím odpovědět. Dobře. Mimořádnou péči, říká TOP 09, budeme věnovat odkazu předcházejících generací. Národním kulturním pokladem nejsou v tomto smyslu jen historické architektonické skvosty. Právě proto byl většinově váš poslanecký klub rovněž proti tomu zákonu památkovému. Tam šlo o to, že naši poslanci dali několik desítek návrhů změn, které nebyly respektovány. To bylo to zásadní. Z prestižních důvodů jste si řekli, tak ho tak osvědčíme. Ne, samozřejmě. Já jsem chtěl říct, že toho bylo více. To, co jste vy uvedl, my jsme chtěli, aby součástí byly takové nehmotné památky, nehmotné kulturní dědictví a další věci bylo. Chtěli jsme například, aby zde bylo zakomponováno, že skutečně ti, kteří vlastní tuto památku, že jim budou dotovány náklady, více náklady, než by byly, kdyby tato památka nebyla chráněná. A to byly problémy a to byl důvod, proč proto nehlasovali. Paní Glasovská, vy jste se, pane Procházko, prosím. Já bych jenom krátkou reakci, aby jsme se ujasnili, v jaké fázi ten zákon byl. On byl ve třetím čtení. Ano. A vlastně spadl takzvaně pod stůl ještě předtím, než se hlasovalo vůbec o pozměňovacích návrzích. Takže není možné říci, že nebyly vaše pozměňovací návrhy akceptovány. Já, protože jsem byl zpravodajem toho zákona, tak můžu potvrdit, že i s vašimi poslanci jsem samozřejmě mluvil a měli jsme jakousi dohodu, že část těch pozměňovacích návrhů prostě koalice přijme. Máte pravdu, naši poslanci v tomto byli velice aktivní. Asi usoudili, že by tyto věci neprošly. Pan Lacina s paní Bártlovou chtěli reagovat, prosím, v tomto pořadí. Já bych jenom zvedl tu poznámku, s kterou my velmi souhlasíme. Památky vytvářejí kulturní dědictví, ale nejen památky. A jestliže má být ještě nějaké další kulturní dědictví, tak dneska musí ten stát financovat také to živé umění, protože jinak žádné kulturní dědictví do budoucna nebude vznikat. Paní Bártlová, prosím o vaši reakci. Ten zákon, který tady spadl pod stůl, byl zákon, který byl vyjednáván více než 10 let, nemýlím-li se, možná i více než 15 let. Byl to jeden z nejhlouběji a nejpečlivěji vyjednaných zákonů, ke kterému se vyjádřili a došli ke kompromisu velké množství různých aktérů. Ale nikoliv ke konsenzu, paní Bártlová, to bych si netroufl. Došli ke kompromisu. Ale ne ke konsenzu. Ano, protože za těch 15 let se ukázalo, že konsenzus není možný mezi těmi různými aktéry, kteří v tom mají roli. A považuji to za velmi lehkomyslné zacházení s památkovým dědictvím ze strany parlamentních stran, bohužel. Paní Glasovská, je logické, že to kolečko na téma památkový zákon pod stolem, jak se říká, skončím u vás. Budu citovat dva vaše stranické kolegy, pan ministr Herman, podraz, pan poslanec Mihola, nechutné. Proč používali takto nutně silná slova, zvláště k ČSSD, směrem k ČSSD? Protože výhrady k tomuto zákonu přece měli nejenom politici z jiných stran, ale třeba Asociace sdružení pro ochranu a rozvoj kulturního dědictví a sdružení profesionálních pracovníků památkové péče kritizovali, že prý nechrání historická města. Nebo Česká komora architektů říkala, návrh zákona naprosto legitimní a společensky nezbytná očekávání nenaplňuje. Takových kritických hlasů z různých expertních nebo profesních sdružení bychom mohli najít i víc. Tak proč pak tak silná slova? Nebyla spíš na místě nějaká sebereflexe? Tak už tady zaznělo, paní Bartlova tady říkala, že vlastně to byla spousta práce. Čekalo se na památkový zákon strašně dlouho a přesně tak v červenci letošního roku ten zákon ve třetím čtení vlastně spadl pod stůl. Ano, to takže, víme. Takže vlastně o reakci na to jsem říkal. Proč tak silná reakce z vaší strany? Možná taková, silná, snad si mohu dovolit říct, až ukřivděná, když opravdu to nebyli jen politici, kteří byli proti tomu, proti té dikci toho zákona.
No, myslím si, že to byla byly ukřivděné reakce, protože, jak říkám, bylo to reakce na to, kolik to stálo vlastně práce a kolik lidí na ten památkový zákon taky čekalo. A já můžu říct za nás, za KDU-ČSL, že jsme teda nečekali, že památkový zákon takhle dopadne. Takže asi proto taky takové reakce. Pane Majelo, vy jste se hlásil o reakci. Ne, jenom aby řekl něco taky. Ne, to prosím, nemoderujte za mě, já tady mám přesně teď vaše citace, jestli dovolíte, z vašeho programu. Památky chceme zachovat i pro další generace. Prosadíme, aby vyjádření Národního památkového ústavu byla pro úřady závazná. Tak to je třeba z vašeho programu, tak mě zajímá, jak to chcete docílit. Jasně, já jsem chtěl říct, že ano, konzultovali jsme taky s experty, kteří byli dost kritičtí, hlavně dokonce mám tady v poznámkách, pokud hlavně by mělo být přijat památkový zákon, až budou vyjasněny prováděcí předpisy. Vypadá od našich expertů, že zatím bylo paskvil, to znamená, že prostě jako je mi líto, že strana Zelený tak chce prosádit. Ano, musí být památkový zákon samozřejmě, ale musí prostě jako se ještě zdokonalit. Já teda osobně bych řekl, že si to vůbec nemyslím, teda, že by ten zákon byl paskvil. Já vím, že se na něm skutečně odpracovalo spoustu práce a spoustu organizací taky s ním vytvořilo souhlas, nebo s ním souhlasilo. Já nevím, tady je to Národní památkový ústav, umělecko-historická společnost, zástupci Asociace muzeí a galerií, zástupci Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska, zástupci asociací krajů. Asociace, dobře. Vy jste chtěla reagovat, paní Wernerová? Já bych stejně tak mohla odcitovat spektrum asociací, kteří nesouhlasí s textem památkového zákona. Nicméně, co chci říct rozhodně, je, že jako první bychom se měli vrátit v nové poslanecké sněmovně k textu památkového zákona a právě vyřešit ty největší resty, které neobsahoval ten stávající návrh. A myslím si, že tak bychom mohli tu záležitost tu zavřít, protože to, kdo s tím souhlasil či nesouhlasil, tak to bychom tady mohli vyjmenovávat poměrně dlouhou dobu. Nicméně ty základní věci, které opravdu vyřešeny nebyly, je opravdu řešit památkovou péči jako celek a vyřešit dvojkolejnost té památkové péče, protože to nejvíc tíží v té praxi. Co by tam změnila komunistická strana? Nebo jak by ho nově nadefinovala? No, v podstatě ono to tady zaznělo. Skutečně vzít za základ teda to, co už bylo vypracované, nad kterým se teda pracovalo roky zpátky. Nicméně ze spoustu institucí vychází připomínky, že tam chybí. To znamená, zaznělo tady pravomoce Národního památkového ústavu, který v podstatě žádný nejsou. Na druhou stranu... Kdybyste také byli třeba případně pro zvýšení pravomocí NPU? Ano, ale... NPU. NPU. Ano. Národního památkového ústavu. Ale samozřejmě i z její odpovědností a na toto navazuje, ale i aby byla jasně stanovena i ta památková péče, z jakého pohledu jí posuzovat, to znamená udělat nějaký nový kategorizace, protože dneska zase trošičku proti Národnímu památkovému ústavu zaznívají takový ty výtky, že a priori chránit za každou cenu všechno. To znamená absurdum řeknu, že řekne úředník, radši to nechám spadnout, než abych povolil nějakou úpravu, protože je to prostě památkově chráněný objekt. Měnili by zástupci TOP 09 třeba pravomoci Národního památkového ústavu? Já tady mám těžkou pozici, protože jako náměstek primátora Olomouce hodně s Národním památkovým ústavem komunikují a spíš vidím v jejich jednání až někdy šikanu. Kdybych tady uvedl příklad, my umístíme na osvětlení veřejné na náměstí informační radar o rychlosti, protože na 20 nám tam jezdí 60 a přijde z Národního památkového ústavu podnět, abychom to začali řešit a kdo to tam umístil, protože to ničí kulturní památku. Takže já skutečně bych Národní památkový ústav asi ty kompetence nechal, spíš bych tam zvýšil tu odpovědnost. Oni jsou vlastně poradním orgánem a dávají doporučující odborná stanoviska potom pro magistrátní památkáře, eventuálně pro ministerstvo kultury. Těch podtémat do tématu kultura by se vešlo ještě mnohem víc, ale ještě jedno bychom rádi probrali ve zbývajících desítkách minut té dnešní debaty, předvolební debaty na ČT24.
Už tady zaznělo o svobodě slova, o médiích. I to vlastně patří do gesce Ministerstva kultury. Jak moc mají vlastníci médií vliv na jejich obsah a v konečném důsledku i na onu zmiňovanou svobodu slova? Pro Českou televizi podrobnosti zjišťovali pracovníci agentury Median. Největší obavy mají lidé z vlastnění velkých médií politikem. Jako hrozbu pro informovanost a svobodu slova to vidí 77% dotázaných. Z toho jako velmi nebezpečný označilo mediální biznis 42% z nich. O něco lépe veřejnost reaguje na vlastnictví médií velkou zahraniční skupinou. Jako nebezpečného označilo 69% dotázaných. A podobně se lidé staví i k variantě vlastnění médií vlivným českým podnikatelem. Za velmi i spíše nebezpečné ho má zhruba třetina respondentů. Lidé nad tím, kdo vlastní velká média, běžně pravděpodobně nepřemýšlí. Ale pokud jim položíte přímo otázku na to, zdali jsou nějaké skupiny vlastníků či přímo vlastníci nebezpeční, tak odpovídají, že ano. Pojďme se tedy ještě jednou podívat na ta čísla. Vliv vlastníka médií na svobodu slova. Podle většiny lidí je to velmi nebo spíše nebezpečné. Je to dohromady nějakých skoro 70%. Dámy a pánové, taková teze nebo takový výraz oligarchizace médií, tedy situace, kdy podnikatelé, ať už přímo nebo přes nějaké firmy, vlastní a mohou ovlivňovat média, nemohou. Jak moc velké téma je to třeba pro Piráty tohle? Já nejsem jenom pirát, prostě jsem původně také Itál a my jsme zažili Berlusconi. Jste původně Itál? Teď jsem český občanem, takže my jsme zažili Berlusconi, jo? A skutečně je to odně nepříjemný, prostě jako ta situace. Tak posuzujte, tak to vemte trošku jako expert, když máte tu italskou zkušenost, tu českou. Dá se to vůbec třeba srovnat s tím, co bylo v 90. letech? Ale víte, kde se dá srovnat? Já se omlouvím zase kolegovi, který je vedle mě, protože takový slušný pán, ale má takovýho predsedu. Prosím vás, je nejenom otázka médií, že ano? On mě opravdu připomíná, pan Babiš mě připomíná Berlusconi, když třeba útočí na policii, který prostě jako oddáluje nějaký skandál. Já vím, že prostě jako by nemělo tom domluvit, protože jsme v kultuře, ale mluvka o čem se ale prosím, držme to u té kultury. Je to opravdu velký nebezpečí, že ta česká společnost prostě by se mohla berlusconizovat, takže... By se mohla, čili zatím není berlusconizovaná. Ne, zatím na šestý ne. Berlusconizace je velmi půvabný výraz. Navíc budu piráti v parlamentě, tak určitě nebude. Já nechám asi pana Procházku reagovat, prosím, velmi stručně. Tak já děkuji za tu otázku. Jenom připomínám, že ten stávající zákon o střetu zájmu už zakazuje třeba budoucím ministrům vlastnit média, takže by to mělo být. Tak já pokud vím, teda tak pan Babiš ani už dneska média nevlastní, jsou uloženy ve svěřeneckém fondu, takže je to takhle, ale nicméně prostě média jsou podnikání jako každé jiné a pokud se dneska podíváme na ten mediální svět, tak to soukromé podnikání v médiích je docela běžné a každý, kdo se podívá na internet, si může zjistit, komu který deník nebo médium vlastně patří. Je-li to médium nějakým způsobem, ať už jakýmkoliv navázáno na výkonného politika ve výkonné politice, tak pak je logické, že to vyvolává minimálně otázky. Já si to nedovolím hodnotit, ale myslím, že ty otázky jsou ale na pak místě. Možná zajímavý, proč se pořád poukazuje pouze na pana Babiše, protože vemte si, že pan Valenta jako senátor vlastní třeba parlamentní listy. A takhle bychom mohli pokračovat. Máš na ODS, která... Přímo, ale... Tak ODS, protože se soukromníky předsedy té dovoleb, tak to je snad logické. Možná bych vám nechal tím pádem reakci ale jako prvnímu. Ale já bych ještě možná řekl, že tím pádem si myslím, že daleko více stoupá význam veřejnoprávních médií, které jsou právě úplně odpolitizované. Tomu se dostaneme za chličku, jestli dovolíte. Kdybyste na to reagoval? No určitě budu reagovat, protože situace na tom mediálním trhu oproti období před 10 lety se výrazně změnilo. Jakoby se to stalo mezi oligarchy módou, že pokud chci něco znamenat, musím si koupit vlastní média, ale... Čili tím oligarchou myslíte i pana Valentu, vašeho partnera při volbách. No já to dokončím s dovolením. Já bych řekl, on je z vašeho regionu, tak daleko znáte. Nejhorší je propojení vlastnictví médií s vrcholnou politikou. My jsme... Já se vám omlouvám, že na toho skáču, ale pan Valenta je senátor a je to váš volební partner, mohli to tak říct. Já vám odpovím. V každém případě to, co se dočítáme z nejrůznějších zdrojů, kdy skutečně dochází k úkolování některých redaktorů a jsou využíváni v politickém boji, to je prostě naprosto neakceptovatelné. A já tím říkám, že žádný politik by primárně neměl používat vlastní média v politickém boji.
Co se týče těch parlamentních listů, co jsou to vlastně parlamentní listy, je potřeba si říct. Já to vnímám jako takový politický Facebook, kdy každý, kdo se tam nějakým způsobem registruje, může svobodně říkat své názory, může tam blogovat. Já třeba bloguji i například na iDnesu, takže to je takový otevřený prostor. A tady nevadí nadávky, občas i otevřeně rasistická hesla, která tam třeba... No tak jasně, pokud někdo říká svůj názor, to médium se samozřejmě distancuje od toho názoru a říká, že je to prostě svobodný projekt. No právě, že moc nedistancuje. No tak to já nedokážu jako posuzovat kvalitu parlamentních listů, aby jsme si rozuměli. Ne, ale to, asi ta debata by o tom neměla být. Obecně prostě vlastnictví médií vrcholnými politiky je určitě špatně. Dobře. Naštěstí v současné době už i právě možná v reakci na to vznikla celá řada dalších nezávislých médií, abych tady citoval. Prosím, podívejme se na ten čas, který nám zbývá. 22 minut a máme ještě probrat i veřejnoprávní média. A mám několik přihlášek. Paní Vernerová bude první a prosím, zkusme to zestručnit. Děkuju. Co platí je, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. A je naivní si myslet, že se to netýká médií. Ale co si myslím, že je důležité, je, aby nedocházelo k monopolizaci soukromých médií, aby jsme zaručili to, aby byla mnohostrannost názorů. Tím pádem neříkáme, že soukromý subjekt nesmí vlastnit média, ale bavme se o tom, v jakém procentu, protože my musíme zaručit tu mnohostrannost těch názorů. Pan Jakubec, pan Lacina, paní Golasovská, prosím v tomto pořadí. Děkuju. Chci jen říct, prosím vás, moc politická, moc ekonomická a moc mediální. Co víc k tomu dodat, a tady skutečně platí na pana Babiše sám sobě kmotrem. Tak já vždycky, ale v tomhle případě budu muset panu Procházkovi nechávat prostor na reakci. To je jistě pochopitelné. To je tedy úloha České televize v tuto chvíli. Asi, prosím, máte slovo. Tak já myslím, že hlavní je, že všichni ví, komu ta média patří. A komu se to nelíbí, no tak ať ty média prostě nečte. A já bohužel jsem zatím neviděl žádnou... Už je nevlastní, to jste říkal před chvíli. Je to ve svěřeneckém fondu, takže de facto podle práva to tak není. Ale tady je třeba si říct, jak jsem řekl, komu to se to nelíbí, tak ať ty média nečte. A já jsem skutečně neviděl žádnou analýzu, kde by se přímo říkalo, že ty média píšou opravdu jenom ve prospěch pana Babiše. Pokud vezmu MF dnes, tak tam jsou dost kritické články i vůči ANU a našemu hnutí. Pan Lacina, pak paní Vlasovská, tak to jsem... Děkuji za slovo, já bych tady rád učinil poznámku. Starostové a nezávislí nevlastnili žádnou televizi ani noviny, takže nemáme teď nic v žádném svěřeneckém fondu. Ale můj postřeh jako člověka, který z médií pochází, je, že si myslím, že Andrej Babiš rozvrátil tu českou mediální scénu. Já si pamatuju na zlatá 90. ještě 10. leta, kdy Mladá fronta byla schopná dosáhnout odstoupení premiéra Stanislava Grosse. Dneska taková síla v těch médiích není. Pán Bůh zaplať za český rozhlas a českou televizi. Dostaneme se k ním za chviličku. Paní Golasovské jsem slíbil slovo a pak paní Valientové, prosím. Já bych chtěla k tomu zákonu o střetu zájmu. Když se vlastně hlasovalo o tom zákoně, tak samozřejmě jsme byli dotazováni, proč chceme hlasovat nebo proč chceme prohlasovat ten zákon proti té určité jedné osobě. A já no si ono, myslím... to tak skutečně mohlo působit. Ano, a bylo to tedy vnitrokoaličně neúplně jednotně. Určitě to tak mohlo působit, nicméně já mám názor, že to není, že ten zákon nebyl přijat kvůli této jedné osobě, protože ten zákon doufám, že bude platit i nadále, i do budoucna, i v dalším volebním období. Ale vy víte, jak se tomu zákonu říkalo celkem. Ano, celkem ano, ano, ale nebudu to tady říkat, nebudu dělat reklamu. Ne, tak dobře, já že to není reklama, to je prostě název toho zákona, jak se žil. Paní Valientová chtěla reagovat. Ne, já jsem chtěla jenom přispět trošičku, oni opravdu ty média, chtěla jsem reagovat na to, když se mi to nelíbí, nečti to. Takhle to nefunguje, prostě média působí na veřejnost a bohužel hodně silně. A svěřenecký fond pro mě nestratil vlastnictví. To znamená, mě nikdo nepřesvědčí o tom, že když to strčím z horního šuplíku do spodního, že už jako na to nebudu myslet a nebudu se tomu věnovat. To znamená, tady je opravdu veliké riziko vlastnictví a vysoké politiky, to znamená toho vlivu toho člověka. Já s tím mám obrovský problém. Myslím si, že i naše strana KSČM a v každém případě jsme rádi, že se přijal ten zákon, který do budoucna teda tyto věci asi nějakým způsobem... Pan Procházka zase musí reagovat. Ano, já vám to slovo musím dát. Prosím. Tak to děkuji. Já jsem to nechtěl původně říkat, ale Blesk, Aha, Reflex, pan Křetínský, Ekonomie, Hospodářské noviny, Respekt, pan Bakala,
třeba nepíše vůbec, tyto deníky vůbec nepíšou o OKD, což si myslím, že je velký problém. Deníky Penta, Pan Dospiva, Seznam, Ivo Lukačevič, Týden, Barandov, Pan Soukup, o Parlamentních listech už jsme se bavili. Pánové nejsou ve vysoké politice. Ano, ale možná... Pan Dospiva sice otevřeně podporuje stranu Realisté, ale třeba nevím o panu Lukačovičovi přesně, jestli má nějaké politické ambice. Není to třeba chyba, není naopak dobře, že víme, že pan Babiš vlastní některé deníky a že za nimi stojí a víme, jaká je to politická síla, kdežto za těmi ostatními bezmyslenými to prostě nevíme. Třeba. Zeptám se pana Roznera na názor na tuto debatu. Tak já jsem tady vyslech názory kolegů a musím teda říct, že jak za SPD říkám, kde je ekonomická, politická a mediální moc, je to vždycky špatně. Dělal jsem si tady pár poznámek, když tady kolegové zrovna mluvili. Já nechci tady útočit na nikoho, jestli je to pan Babiš, nebo jestli je to pan Bakala, nebo pan Valenta, je to úplně jedno. Hodně se mluví obecně o korupci, ale hodně málo se mluví o korupci v médiích, kde evidentně k ní dochází k ovlivňování těch médií a na tu politickou objednávku. Bylo by vhodné zavést vysoké pokuty pro média, kterým se to prokáže, kde k tomuhle tomu dojde. Paní Bartlová ještě také nereagovala na tuhle diskuzi, pokud se nepletu, tak bych vám to slovo ještě rád dal. A pak mikroslovo panu Blahovi, který se hlásí velmi výrazně, ale máte nejvíc promluv zatím, pane Blaho, tak vás pak poprosím o maximální stručnost. Děkuji předem. Paní Bartlová, prosím. Ono se to zdánlivě vypadá strašně pěkně, že teda máme mnohost těch soukromých médií a všichni vědí, co kdo vlastně jako tam ovlivňuje. Ale potom dochází k takové situaci, která čeká Českou televizi, kdy ústřední hlavní supervolební debata je narušena tím, že někdo odejde do soukromé televize a bude tam mít větší sledovanost než ta Česká televize. Čili ono to není tak jednoduché, abychom si řekli, je to prostě rovnoměrné a každý všechno ví. Tak já myslím, je to ovšem komplikované, samozřejmě. Já myslím, že asi vy nevíte, jakou sledovanost, jaká debata bude mít. Já bych tohle to nechal, tohle téma, jestli dovolíte. To je věc. Ať si diváci vyberou, konec konců mají svobodu. Ale děkuji za váš názor. A pane Blaho, prosím, velmi stručně. Ano, děkuji předem. Kolega Záno tady říkal, že každý ví, čí to je a co se tam píše. Ale já myslím, že zásadní problém je v tom, že se tam právě něco nepíše. A tím, že celý mediální prostor je vlastněný poměrně úzkou skupinou lidí, tak se mezi sebou zcela jistě dokážou domluvit, že ani ta ostatní média to nepíšou. A ta předvolební debata na Nově, to je opravdu problém, protože tam si pan Babiš vybere sparring partnera do debaty, na ČT do super debaty pošle náhradníka. Já jsem někde četl a plně se s tím totožňuju, že kdyby se to ještě malinko vyšperkovalo, tak si mohl pan Babiš pozvat pana Faltýnka a bylo by to úplně OK. Tak, dámy a pánové, jestli dovolíte jednu citaci, kterou teď musím udělat. Zpravodajství a publicistika vážící se k záležitostem České televize musí postupovat obdobně, jako by byla podávána informace o jiné instituci nebo podniku. Článek 23 odstavec 5 našeho kodexu, tedy kodexu České televize. Říkám to záměrně dopředu, protože mě zajímají vaše názory na budoucnost České televize, protože téměř ve všech programech se o veřejnoprávních, takzvaně veřejnoprávních médiích mluví. KDU ČSL nově definuje postavení médií veřejné služby jako nezávislé alternativy ke komerčním. Jak si to představujete konkrétně? Tak veřejnoprávní média jsou plodem demokracie, nebo měly by být plodem demokracie, a o tu demokracii je třeba pečovat a je třeba taky pečovat o to, aby opravdu ta média byla nezávislá. KSČM, vy máte v programu prosazení kultivovanosti jazykového projevu, snažíme se tady o to, a odmítnutí vulgarit v České televizi a Českém rozhlasu. Co konkrétně máte na mysli? Já připomínám, že třeba když někdo řekne něco vulgárního v přímém přenosu, tak se s tím z logické podstaty věci prostě nedá nic udělat. To chápu v přímém přenosu a v rámci ve vztahu k vašim hostům. Takže děkuji za kultivovanost dnešní debaty, dámy a pánové. Těžko ovlivníte. Tady spíš byla připomínka k projevům určitých moderátorů, ale i herců nebo aktérů v rámci pořadu, to znamená ale hodně se... Ale promiňte, už v minulosti jednou neprošla, pokud se nepletu. Taky to byl váš komunistický návrh. Jo, Takže v podstatě jde opravdu o kultivovanost českého jazyka, to znamená, jsme si vědomi toho, že hovorová čeština, tak jak se hovoří běžně v životě a hlavně naše mládež, asi těžko změníme a ovlivníme minimálně, ale v pořadech
které jsou třeba určené pro tu mládež, by se měly používat spisovné. A jenom, jestli dovolíte, z mé profese, tak hovorová čeština je vlastně spisovná čeština. Ta obecná je ta nespisovná, tak. Ale ono se v tom často chybuje. Moc děkuju za poučení. Promiňte. Já se potřebuju pořád učit, určitě vy jste v tomhle kovanější. Ale v každém případě nám jde o to hlavně mít ten příklad. Ne jakoby do někoho to tlout kladivem, ale aby byla příklad z té české televize. Kladivem určitě ne. Pane Lacino, považuji Českou televizi za největší, nejbohatší a nejsilnější kulturní instituci v Česku a myslím, že by zasloužila nový zákon. Ten by měl předefinovat, trošku vás parafrázuji, volbu členů Rady ČT tak, aby se definitivně odpolitizovala. Dnes těch 15 členů volí parlament a oni tam sice vystupují za včelaře, zahrádkáře. Ještě perníkáře tam máte, ale ve skutečnosti jsou to političní nominanti. Jak byste si představoval to odpolitizování? Podle jakého klíče? Víte, ono se mluví často o tom, že by to měly být nějaké slovutné instituce, ale kdo určí, která je slovutná, která je slovutnější a která je méně slovutná? Tak za touhletou větou si stojím, protože jsem jeden ze dvou nebo ze tří autorů, kteří psali tuhle kapitolu programovou a tohle je moje věta. Já skutečně si myslím, že Česká televize a Český rozhlas jsou nejvýznamnější kulturní instituce, které v této zemi máme a taky jedny z nejbohatších. Zajímá mě to odpolitizování těch rád. Já vám rád odpovím. Je to přece model, který vychází z poválečného Německa. My máme, myslím, pane Železen, stejné školy, takže vy to znáte také. A je to rozšíření těch rad na nějakých zhruba 30 členů s tím, že ty, kteří reprezentují politické strany, těch by tam bylo omezené množství, řekněme 8, každá parlamentní strana by tam měla jednoho zástupce a působili tam veřejně, to znamená, že z těch 30 by bylo třeba 8 těchto. A promiňte, když jsme u těch škol, ano, tak já svým studentům na fakultě sociálních věd často dávám otázku, co si o tom myslíte, přesně o tomhle. A oni mi říkají, to by byl skvělý nápad odpolitizovat. A jen pak položím otázku, kterou kladu i vám, ale jak byste to zařídili, aby byl ten klíč daný? A pak většinou nevědí. Tak proto mě zajímá, co na to řeknete vy. Já vám na to ale odpovím velmi rád. Pak je těch zbylých 22, řekněme, členů, které by nominovaly vyjmenované instituce. A vyjmenované instituce, nemůžete se začít přijít o to, jestli tahle je důležitější nebo tahle. Jsou to prostě 22 vyjmenovaných institucí. Já se obávám, že můžete, pane Lacino. Můžu ještě dál? Můžete, ale já mám pocit, že ten spor o to, kdo je významnější, ten bude prostě na stole v takovém případě. To byl samozřejmě oříšek. Já vím, že se tomu zákonu Česká televize bránila. Vedení České televize se to úplně nelíbilo, protože se zjevně báli, že by mohli ztratit kontrolu nad tím, co se teď v televizi děje, a já vás skutečně musím Česká pochválit. Česká televize v tomhle neměla vůbec žádnou aktivitu. Já bych řekl, že možná trochu ano. A já chci říct jenom to, že k tomuhle tomu konceptu jsem došel, jsem na to obhajoval diplomovou práci a dostal jsem od pana děkana jedničku s hvězdičkou. Za to vám samozřejmě blahopřeju. Přátelé, máme ještě 10 minut, 9,5, takže prosím velmi rychle. TOP 09, trváme na politické a názorové nezávislosti televize a rozhlasu veřejné služby. Nedopustíme jejich privatizaci. Budeme posilovat pojistky proti jejich politickému ovlivňování. Říká TOP 09, jak toho dosáhnete? Já si myslím, že hlavně je to ta rada. My se tady ze starosty zhodneme, to logické, vzešli jste z nás, ale vlastně jde o to, že nemám také klíč k tomu, ale určitě tam musí být velká skupina lidí v té radě, která není dosazena politiky. A další věcí je taky zvážit, zda by neměla mít tato rada svoji vlastní právní subjektivitu. V podstatě dnes, když si chce zpracovat nějakou analýzu, tak s tím musí souhlasit ředitel. Dámy a pánové, ještě 6 z vás se musí k tomuto tématu vyjádřit a máme pár minut, tak vás prosím o stručnost, děkuju předem za to. Zelení, odmítáme privatizaci stávajících veřejných kulturních institucí, tedy i ČT a ČRO? No samozřejmě. Ptám se, že to máte v programu, tak jestli to znamená i... Ano, ale tam, kde v tom, na tom místě programu se to týká divadel... Tak právě proto se ptám, jestli pod to byste zahrnula i... Samozřejmě, že odmítáme i veškeré snahy o privatizaci Českého rozhlasu, České televize, protože média veřejné služby jsou nezastupitelná a nebudu opakovat to, co už se tady říkalo, ale dvě jiné věci. Za prvé se domníváme, že média veřejné služby, k nímž patří například i radniční noviny, musí opravdu zůstat nezávislá na politické moci. Zdůrazňuji právě, že to není jenom ta Česká televize a Český rozhlas, ale jde nám o to, že to nejvlivnější veřejnoprávní médium, televize, nesmí podléhat té soutěži s komerčními médii, s komerčními televizemi a především se domníváme, že by měla neměla by být bezhodnotová, měla by aktivně podporovat základní hodnoty zaručené ústavou. ČSSD říká, zabráníme pokusům o zestátnění České televize a Českého rozhlasu, zároveň nelze dopustit privatizaci médií veřejné služby. Tak čeho se víc obáváte? Toho, že takzvaně veřejnoprávní média budou vlastně na státem nebo budou vlastně na nějakým soukromníkem?
OB je ve vašem programu, tak... OB a OB ho se třeba bát, protože jsou tady pokusy o to, aby veřejná média byly financováno přímo ze státního rozpočtu. A my říkáme, že musí být nezávislé na státním rozpočtu, aby tam nedocházelo k tomu vlivu té politické reprezentace. Takže říkáme zachovat koncesionářské poplatky, protože to je zárukou té nezávislosti a ta finanční nezávislost je prioritou. Přesně to chci směřovat na Piráty, protože Piráti mají v programu zrušení koncesionářských poplatků. Příjem nahradíme pevným podílem na výběru DPH, tedy rozhlasu a televize. Omezíme politické tlaky na vedení televize a rozhlasu. Ona to paní Wernerová naznačila. Nejsou právě tyhle věci v rozporu ve chvíli, kdy fungování dosud veřejnoprávních médií bude navázáno na stát, tedy pokud se zruší poplatky, ale bude to rozpočtová kapitola, kde je řečeno, že ten stát nebude mít velké pokušení o to víc do toho politicky zasahovat? O to pokušení má vždycky samozřejmě, ale protože právě to bude pevně dány, de facto prostě jako nějaká určitá o trochu víc nezávislost ze strany televize je, protože my navíc jako nesme proti, aby televize nějakým způsobem zvýšilo možnosti příjmu z reklamy, že ano, ovšem jako regulovaný, prostě jako televize musí být jako v konkurenci. Dobře, o to, a právě když je v konkurenci, právě zrušení, prostě jestli právě zrušení toho poplatku by nevedlo k tomu, že ten stát by měl opravdu ještě větší možnost, pouvoir, já nevím, jak to nazvat, no to je, pokušení. Ano, samozřejmě, to pokušení, které nám stojí za tím 5,7 miliard korun, že ano, plus 2 miliardy české rozhlasu. Ne, to pokušení bude mít jako vždycky, že ano. Ale právě protože máme pevný, prostě jako budeme mít pevný rozpočet, navíc, když zrušíme poplatky, opravdu jako lidi mají o trochu větší uleva. Jestli si musí dát ty peníze, si dávaj, aspoň vy víte přesně, jak jsou ty vaše mantinely a můžete být jako víc svobodní, protože my to víme, že máte vy samotný problémy s tím tlakem. SPD bude prosazovat zásadní změny v činnosti České televize a rozhlasu. Prosadíme zvýšení kontrolních pravomocí státu nad hospodařením v těchto institucích. Zrušíme poplatky u fyzických osob a rozhlas i televize budou pracovat na základě rozpočtové dotace státního rozpočtu. Čili jinými slovy, měly by být státní, chápu to správně? Tak, říkáte to úplně správně. Ještě to vlastně z vašeho programu. Ano, přesně. Samozřejmě. Navrhujeme zrušení těch koncesionářských poplatků a chceme financování České televize z rozpočtu. Navíc chceme, aby kontrolovanost České televize byla nejvyšším kontrolním úřadem. A to dnes není a myslím si, že většina diváků to ani neví. A ještě jedna věc našeho programu je, že SPD navrhuje přímou volbu ředitele jak České televize, tak Českého rozhlasu. Přímou volbu občany? Nebo omlouvám se, nechci to nějak banalizovat. Přímou volbu kým? Občany, promiňte. Tak jako se třeba volí prezident. Dobře. Protože takhle, když teď je ředitel jmenovaný radou pro rozhlasové televizní vysílání, před chvíli jsme tady řešili. Nikoliv radou České televize nebo České rozhlasu, jsou jiné rady. Rada pro rozhlasové televizní vysílání je státní orgán a Rada České televize a Rada Českého rozhlasu jsou orgány, řekněme, kontroly veřejnosti. Dobře, ale nominují vláda tu radu, která jmenuje ředitele, pokud se nepadá. No, pokud vím, tak poslanecká sněmovna, ale já bych no, se... No tak dobře, tak dobře. Celá poslanecká sněmovna. Dobře, prosím pana Lacinu a paní Wernerovou o stručné vyjádření. Podívejte se na ten čas, ještě nehovořili zástupci ANO a ODS, ať mají ještě šanci, prosím. To riziko financování České televize a Českého rozhlasu ze státního rozpočtu je, že uděláte z těch veřejnoprávních institucí hlásnou trobu vlády a to nechceme. Pane Lacinu. Prosím vás, už jako... Promiňte, pan Lacina, nedostanu se ke slovu poslední a to bych nechtěl připustit. Stručná reakce na České televizi. Sympatického pana Méla, ale je pravda, že v tomhletom bodu je samozřejmě u Pirátů skutečně rozpor. Ten krok, který chtějí udělat, vede k tomu, že ta televize by byla závislejší na státu. Mám obavu, že to není jediný rozpor, který je v pirátském. Hnutí ano, říká. Hnutí ano, ne, říká, ale říkalo. Vyjadřujeme názor, že 7-miliardový rozpočet je obrovský a hospodaření ČT nemůže dnes nikdo de facto kontrolovat. To řekl pan Babiš, přiznávám, už před 2,5 lety v době, kdy se mluvilo i ve vašem hnutí o možném snížení koncesionářských poplatků. Teď jsem, přiznám se, v programu nic moc o veřejnoprávních médiích nenašel. Takže platí to stále? Plánujete to? Protože ono zaznělo i to, že by to mohlo být až po volbách 17, což je ne, teď. Ne. Pokud vím, tak... My si myslíme, že ten systém, tak jak je dneska nastavený, tak by se měl zachovat, to znamená koncesionářské poplatky. Já bych se spíš ale vrátil k tomu, že máme velkou radu rozhlasového televizního vysílání, která je skutečně volená poslaneckou sněmovnou, ale zároveň ty radní jsou také těmi poslanci navrhovány. Oproti tomu ty malé rady České televize a Českého rozhlasu, tak ty návrhy přichází od různých občanských společností a teprve poté poslanci schvalují. Možná, že tohle to je jeden z důvodů nebo způsobů, jak bychom mohli
ty rady změnit a volit je trošku jiným způsobem. Já jsem záměrně do historie a půjdu ještě dál, pane Blaho. V roce 2009 ve vašem programu pro tehdy neuskutečněné sněmovní volby byla řada bodů týkajících se České televize. Chtěli jste zrušit koncesionářské poplatky za televizi a rozhlas, nahradit je přímým příjmem ze státního rozpočtu. Nepůjdu ještě hlouběji, kdy jste chtěli privatizovat Českou televizi. To už je prehistorie. Ale jaký je váš na to aktuální názor? Protože zase ve vašem současném programu jsem také nic extra nenašel. Víte, ODS se taky poučila z některých chyb, které v minulosti udělala. V této chvíli říkáme jednoznačně, podporujeme, aby zůstaly koncesionářské poplatky právě proto, aby Česká televize nebyla přímo závislá na vládě a nestala se pro režimní hlásnou troubou. No a pochopíte... Je zvláštní, že když jste byli u vlády, tak jste říkali trošku něco jiného. Možná jete, ano, říkal bych něco, jestli to není... Já jsem u vlády nikdy nebyl. Dobře, vaše strana. A moje strana, jak už jsem řekl, my jsme se prostě poučili z některých chyb, které jsme v minulosti udělali a jako poctivě to přiznáváme. Takže znovu říkám, určitě chceme, aby Česká televize byla nezávislým médiem. Tak, jak se to ukazuje nyní v té situaci, je to prostě nutnost. Ten bod jsme tady probírali před chvílí. No a co se týče dalších věcí, nechtěli bychom, aby Česká televize konkurovala komerčním televizím, například tím, že se budou přeplácet o sportovní pořady a tak dále a tak dále. A co se týče Rady České televize, pokud poslanecká sněmovna má tu kompetenci, aby schvalovala zákony této země, proč by nemohla jmenovat i ty rady. No a abych si teda vyjádřil ke kolegovi, k té přímé volbě ředitele České televize, to teda po přímé volbě prezidenta riskovat ještě toto, teda pán Bůh s námi, to vám řeknu, pane kolego. To je váš názor. To je můj názor. Náš názor SPD je úplně jiný. Dobrá, tak já myslím, že tímhle pomalu ty názory můžeme uzavřít a děkuju vám, že jste přišli. Takže ještě jednou velké poděkování vám, dámy a pánové, za to, že jste v dnešní debatě České televize diskutovali korektně a místy tvrdě na téma kultura. Dovolte mi ještě připomenout vám, kterým samozřejmě také děkuji, že jste se dívali téma pondělní předvolební debaty. Daniela Písařovicová vás v pondělí provede debatou, v níž budou diskutovat tito. Pokud se dobře dívám, tak je to vysloveně pánská sestava. Otázka je, proč dámy nediskutují k financím, protože to téma budou státní finance. Ale jak už jsme říkali, politické strany a politická hnutí si sami volí, kdo přijde do které debaty. Takže v pondělí ve 20 hodin na ČT24 Daniela Písařovicová a téma státní finance. Pro tuto chvíli je to z dnešní předvolební debaty na téma kultura úplně vše. Já ještě jednou děkuji za pozornost a přeji hezký víkend. Naschledanou.